Garip su sigara hesaplı su stream için bakın bu kadar var. Já měl nutlej zase input, vole, proč? Nevím. Jo, já vím proč. Protože... Nic. Já jsem zadával tu, že vole, jméno toho streamu a dal jsem tam pomlčku a postačilo. Tak jo, no to stane, tak. Je v pohodě, zvuk a všechno takový, není něco hlasitý? Si kouknu. Až se budeš koukat, tak řekni kdy, jo? A já promluvím, ty promluvíš. Ať to nějak fixnu, když tak pokud. No, tak. Mám se slyšet dobře. Tebe jo, mě taky a hudba. Hrubu trošku slum. Slum, jo, dobře. Takhle? Nebo ještě víc? Ok. Ještě víc tím, trošku, ještě o trošku. Máš to tam no, trošku o decibel ten doslova. No. No, tady to stačí. Jo, dobré. Tak můžu se připojím. Jo, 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 už můžeš. No. Já beru tento track. Je. Ale není tam tvůj track, ale je tam přívěs jeden. Nebyl to public. Jo. A seš tam, takže. Uh-huh. A já jdu zkontrolovat naši situaci tady. No, já to mám převrácený jeden vůz. No, ty tam hlavně možná ani nejsi, že jo? No. Pič. No, bez paliva. Takže to moc nečeknu. Dobrý, máme tady jeden vůz a jeden prázdný. Ať svůj den trávíš kdekoliv, můžeš stahovat a poslouchat hudbu bez reklam, takže je ještě jednodušší naladit se na to, co opravdu chceš poslouchat. Získej Spotify Premium na měsíc zdarma, klepni na banner a přečti si... On se tě řad? Ne, spíš vzít palivo. Dobré, jak já ho jemu. A nebo víš co, já toto hodím zpátky na základnu, protože stejně to nemá palivo. A vezmeme zároveň další ten, ještě jeden vozík. Já mám jeden připravený, ty musíš vzít dva. Mm-hmm. Dobrý, já Spotify můžu vlastně vypnout. Že ta hra má sama svoje hudbu, svoji hudbu. Ať se nemísí. Takže co mám vzít? Hlavně se spavni v tom Black River, v tom... Na drž? No, hlavně se spavni, jo, vem se od cisternu, no. Okay.
Když jako není třeba, ale pro jistotu, kdyby se něco podobného stalo. Máme být. V Black... Ne, dobrý. No, jsem tady na té mapě. Já tě vidím, no. Dobrý, a já jdu pro logy hnedka. Ty jsou tady blízko. Co mám já? Co? Ty vem dva. Ty vem dva logy. Dva? Jo. A všech tam jsou, ne? No, je tam jenom jeden vozík. Můj. Jebeti. Nyní, já jdu napřed už. Kam jedem? Na logy. Okay. Že jo, když jsme to postráceli. A jo, vlastně tam je to přes tu farmu jenom, to je v pohodě. Jo, přesně. To bude další mrtačka, ty bič. Aj ne, toto je v pohodě. Jenom tam vyjet nahoru, to je pak. To je vše takzvaně. Hovno. Co? Proč mi to ta hra udělala? Co? Já se převrátil. Jsi se převrátil? Jo. Já jsem začal ničit plot a ten plot řekl ne, ne, nezničím se. Jsem se převrátil. Takže mě zvedni. Ty mrdá vole, toto není možný už. To není, jo. Tady jsem. Nevím. Piče, já ho, haj. Co jede? Jeď. Já se asi zase teďka musím odpojit, vole, ten zadu. Přitahuj se. Můžete, no, piče. Počkej. Tak, dobrý. Ten plot nechce kam, aby ho ničil. Jo. Kamo, prostě to háje úplně na piču. Takhle. Zase. Kamo, to je úplně hovnu. Když to nejede, pičo. A co mě seklo? Byla to možná, nebo přívěs? Já nevím, co mě, seklo. Není tam přívěs, seklej? Nevím. Jo, někdy musíš dát zpátečku, protože nevím proč, ale nerozjedou se ty zadní kola. Jako kdyby to mělo nějaký limit na ptah. Jo no. O, hrabej, rychlej. Už nebudu, že dva a ty jeden. Jo, hej, už tam máš jeden. Mrdá, ne, vole, že to nevědu.
Dobře, no, tak já to... Já to... Prdám, vole. Pátečka. A půjdu tam na low gearu. Jsi na high? Kámo, co je s tím low gearem, ty vole? Tak, a teď panejď. Jel jsem na high, cíplo mi to, hodil jsem automat, automat nejede. Tak jsem dal low gear, to pořešil. Teď si znovu dám high. Kamu zase, ty zadní kola prostě protestujou. Já nevím, vole. Ty pičo, a dírky, kámo. Jo, tak tam nejdu. Kamu? Mí útraku mrdá. Proč? On se prostě nechce rozjet. Dej mu low gear, normální. Už. Já jsem dal jenom, já jsem dal L minus, vole. Low gear minus, vole. A rozjel se? Jo, rozjel se. Pičo, já nevím. To je, vole, zase jebe, vole, zase bude hra. A nechci to brát, kámo, přes tu louži tady. Ani kolo nechci namočit v tomto. Ne, díky. Tak, jedem. Ne, já jsem se namočil. Kamo, zase. Co je těm trakům dneska? Můžeš mi to vysvětlit. Citlivý to je. Já nevím, ty vole, oni mají krámy, ty citlivý jak 12, ty pičo. Ty všichni ten první krámy, ty vole. Jako to, co dneska předvádí ten trak, tak to je neskutečný. Pičo, on se tady rozjel na manuálu, co těme? Jeď, man. No a zase mu se mu nechce, vole. Jeď na logíru. Jemu taky ne, kámo. Kámo, a dost, vole. Já nevím, vole. Můžeš mi říct, jako co s tím je? Na logír, jeď. Logír high, jeď. A zkusíme high tier. Narozil se, tak beru auto. David. Ano. Prčil. To převrátíš. Vůbec. Čo máš štěstí, kámo. Skill. Your skill. No to nevím, no. Tam se nezahrabe, jo, tam jsem ti to už trošku vykopal. Kde? Tam při sjezdu. Tomu už. K tomu dřevu, to uvidíš. Ale teda ucítíš. Jo, už to cítím. Super. Tak, tady zatoč. Teď to jenom okrajem. Kde je ta farm? Jo, tamhle to je. Počkej na mě někde. Jo, však já počkám to, zatím. To na mostu. U mostu. Jo, u mostu. Jsem zapomněl, že to musíš naložit tak. Zas! Hej, ať můžu Simír, dělat. Simír, welcome, Simír. Hraby, no a zase brečí, kámo. Jakože mi to třeba nepřijde blbý víš těm trakům. A tak každý má své dny. Já se špatně vyspal do prdele, kámo, co ti je? Jeď na haj, normálně. No, hodný kuk. Nebo oka, co já vím. Automat nic, prostě. Ty pičo. Zatoč, značku se nějak nikdo nesleduje, co tam bylo? Road closed, no to nikoho nezajímá. Teda určitě nějaký trabant přejede. Hele, krásu to ti neřeknu, ale...
Asi přes 30 to už bude. Co? Odpovídám do chatu. Hovno. Ano, kámo. Vypil jsem follower only, ty vole, a už to funguje. Čepíčo. Takže už jsem u mostu, budu čekat. Já nevím, jestli to jde zjistit nějak na etiku, ale... Čo, vypni se. Kamo. Klid, klid, ukáži. Já bych to motor, protože za 100 je to, že jde 6 litrů. Počkej, možná to jde zjistit. Shift F2 třeba, ne? Nefunguje ta skrtka, tak nic. Počkej, já odstavnu a kouknu se teda. Library, třeba to půjde někde zjistit. A co přes 30? Hodin na snowrunnerech. A takhle. Když už na tebe pojď tady čekám, tak jo. Já už jsem se sežral půlku, kámo, co těbe. Tak, dobré. No, nejen traky, ale epic makramy. Nechce se načíst. Takže no, začátečník, jako takový, dá se říct. Jak jsme hráli Spintyre, no. Ale je ve snowrunnerech, jo, už co. Jo, Spintyre je nahráno stovky hodin, ale tady se dá říct začátečník, no. Znamo. Kde seš? Já se teďka otáčím. Proč se otáčíš takhle? A nezapomeň za sebou vzít ten návěs. Já přijde. Ne, já tady nechám, víš? To vůbec. 800, ty vole. Dobrý. Já nemám... No, 800. Čem nemám to, 800? Totálně nemá. Teď ten track celý skurvený. V ETSkách nemám 800 hodin. Já mám nějakých, kámo, 200 asi. No tady nechám to návěs a hojbu. Ne, ber ho. Kámo, pojď ty vole. Nebo... Tady ten odpověd. No ještě nás čeká most, hele. Nepostavený. To nás bude. Který nepostavíme. Máte počkat u toho zbořenýho mostu radši? Jo. Dobrý. Ježišu. Dobrý, no. Vrátit. Neboj. Znáš se. No, hezký. No, tak když tak tě ten sloup zase vyletel. Na ETS, vole, tam mám mega. No, ale prosím tě, nemáš, kámo. Máš to hodně na ETO, ale nemáš hodně hodin, určitě. To je ta no, věc. No, jako takhle, no. No, tak tam nemáš žádný skill nebo něco. A 850 hodin se už počítá jako no life docela. Což můžu od sobě říct v armě, kde mám 1500 hodin. Máš v armě 1500 hodin? Jo, mám v armě 1500 hodin. To jo. Fakt? Kecáš, vole. Ne, vůbec. Aroma 3, kámo, 1500 hodin. No, tak jsem tady, čekám u mostu našeho krásného. No, tak si dělej na mě, jak já jedu rychlosti, víš? Já hodně jedu. To se tomu se nedá říkat ani rychlost, tady kdybyš šel pěšky, jak to vůbec chce, ten most. Plenky. To musíme do Somilu, ale že jo. Jo. Ten tady najdem někde. Jo, ten tam je, jak jsme tam vozili to dřevo. No, vezli. Somil. Když query, to je query. Ten jo, Somil. O, je v Black Riveru. No a ve vod, hele jo, ve vod, ve vodku mám hodně hodin, jo, ve vodku mám kurva hodně hodin. Ve vodku? Hele jo, ve vodku mám kurva hodně hodin, jo. No tak to já taky typí člověk. Ve vodku to je ty pičo, vole, kámo, to je, to radši ani nebudu počítat, toto. Bych se styděl. To asi tak, ty vole. To je hodně šílený číslo, kámo, za to by mě mamka kdysi zabila, ty vole. Já se kouknu přece jenom na globální mapu. A tady jsem. Máme tu 100 milku. Když si to spočítáš, tak hraju to od 2012.
Paťkou jsem začínal. Tam to stačí počítat. Aha, Lumber Mill, tady to je. Chceš přece jenom postavit ten most? No, já bych ho postavil. Ale to není zase tak těžká cesta. Co to potřebuje? Kolik teda? Kurva, já jsem si zdechl motor. No, ale řekneš mi, kolik potřebuje. Tam to až napsaný. Dva wooden planky. Dobře. Beru. Tak já kdybych nějakou měl, koukal by se mi na hodiny vodku, tak by hnedka odešla. No, mě to prostě nejde, vole, chápeš? A můžeš ho tam nechat, jako, my tam snad pojedem zase, že jo? Když budeme dělat, když uděláme ten most. Protože tam potřebuje dva plenky. Můžeš počkat a vemu na toto plenky? Na toto nevemu plenky, do píči. Tak to vyřešíme. To nějak vyřešíme, my to umíme řešit. No. Já to nějak staktizuju, víš co? Ty kráso. To se stalo s kamerou. Začalo pršet. Já tam zvyklý ZTS, kakám, prostě pustit plyn a začít brzdit a tak když pustíš plyn, tak ti to hází normálně jako kdyby ručku. No ty silnici. Prosím už. Kde pak seš? Prdeli, vole, jsem už vyškával s tou, vole, skurvením, vole, kopca, vole. Tam zajet? Možná jsem už kávu, ani piču, vole, prostě nejede, chápeš? No, je, mě tak, kámo, mě nejede po asfaltu trošku do kopce, jako chápu gumy, jo, ale jako, nemůže to být zase tak špatně. Mi se chce brečet. Starost, jeď na haj. Ne, se nepojede. A ti tam přijedu, jestli chceš. Kamo, ale neříkej mi, že já nevědu ani tady ten kopec. Jiný, prosím. Tím jsem měl taky problém. A dej to na low. Už jak teď to mám. No já vlastně ti tam, já jsem ti tam zbytečný, že jo? No já ti tam vemu, když tak ten přívěs. Počkej, vlastně. Počkej, přetahám. Dobře, já počkám. Se převrátím, vole, maximálně tak. Ale jestli to vytáhneš, tak já hnedka jedu k Lumber Millce. A asi pak vemu... No já jsem se převrátil, já to mrdám. Počkej tam. A jo, on se to vysypalo? Jo, no, jen můj vozík. Dobrý, tak pečil, tam dojedu. A ten vozík se jdem. Vem ten druhej. Tebe tady nechám. Jaký máš level? Nevím. 9. Oj. A od jakého levelu, že jsou ty moje gumy? 10? 12? No. To jsem odemknul nedávno, já jsem 13. Zábava. Čilec. No ti tam dojedu. Od čeho je to jako obráž, jo? Mhm. Do prdele. Do prdele. Dobrý, nic. Nic se nestalo, jo? Žiju. Dobrý, ty vole, kámo. To bylo za... Ty vole. Ty vole, tak ti jsi měl štěstí. Měl jsem štěstí, kokot. Ne, ne, to není štěstí, to je skill, já jsem to, víš co, zatočil doprava. Jo, tady to bude brečet hodně. Už tě slyším.
Tak jo, rozjedeš to na high, rozjedeš to na high a tady ti pak hodím low, hádám. Hovno. Dobře no. To rozjela? Neptej se. Nebo já se neptám. No, jak tě vytáhnu, abych se nepřevrátil. A já vím jak. No. Já nechci ale do toho kopce tady. Jo. Jeď spodem. A jeď na ten kopec. Libe, ty jsi... Tu čekám od dvě sardinky, vole, na břehu, vole. To jsme profesionálové jinak. Já dám recover a hned od tomu přijedu. O, o, dobrý. Ale já seru na filtrak, já si to změním jenom rychle, ať jsem zároveň i lehčí. Jo, aha. Já jsem zapomněl, že tady toho nemám moc na výběr. Jo, vemu si... toto. Já jenom čeknu, jaký to chce. Já pak chci návěs, že jo, na to. Na ty plenky. Já se kouknu, jaký to je. Mám toto zrovna nechce. Já nevím prostě, proč nejdřív neděláme tady to, abychom si to u jednu chvíli prostě... Víš co, abychom si to ulehčili. To už se na tom dělá. My jsme prostě piče, oba dva. Se na tom dělá. Jsi nějaký malej? Nebo to bude všecko tak dlouhý? No nebo vemu prostě toto. To je možnost. Asi jo, jako já to ještě jednou změním, co jsem chtěl. Hlavně už jede. Jo jo, pojedu. Mě nebaví být sardinko. Víš co, já si odinstaluju všechno a jedu tam jako čistě podpora. Tak. Jedu jako podpora. Tady garáž. Co nejrychleji tam. Krása, já jsem rychlej. Need for speed jedu. Mě ten trak driftuje. Dobrý. Tam budu. Ty docela jedeš, no, aspoň. Tak já jsem lehkej teďkon, že jo? Jsi
jedeš rychle. Rychlost, jo, jsem rychlost. Jedeš kurva rychle. Tak, jsi pičí. Easy. Já víš, jak ten, který máš opožděné, jo? Já vím. Já se koukám na mapu teďka ve hře. Aha, dobře. A tady to vemu na high. Ještě slyším. O, jsem tady. Čau. Star. Nenajíš na to rychle. Pomalu musíš. Vlastně, jdu. Ty mě nevytlačíš do toho kopce, dej to na levou gír. To vyjde. Klid, já vím, co dělám. Prosím. Haj. Dobře, dobře, vrať se. Dej chvilku. Trošku jako... Tak. Ty seš... Ty vole. To je v piči, mě nevytáhneš. To je GG? Jsi moc těžkej, vole. No tak. Chceš vylejt něco už, co? Tak jo. Kdyby to šlo, že? No to dá jenom. Stačí dostat trošičku na ten... Já musím... Tukancem nějakým pořádným. Já se zkusím takhle vytáhnout. Tež... Přitáhnu. Jsi jak žaba, vole. Tak. Kámo, IQ moment. Ty vole. IQ 5000, kámo. Úplně 18 vole. Milionů IQ, co chceš. No. jeď, já to vemu. Ale já nemám ten. Jeď, já to vemu. A co vemeš? Jako tam to? Tohle? Jo. Tak já si tady ten půjdu ale naložit pak. Nemusíš popravdě. Proč? Protože já už, jeden už je připravený u farmy, takže vlastně to tady můžeš nechat. Tak to nechám v cestě. Aby si vyjel. A kolik jich potřebujeme? Dva. Čtyři. Dva? Jo. Já si myslím, že dva na jeden plank z jednoho dřeva, že jo? Jestli to tak je. Je pořád týpek na streamu? Já bych se ho zeptal rád. No pane, zkušený, jste tady. Je tu. Můžeš nám prosím tě říct, jestli je to jedna ku jedné? Dřevoku a jak jsem říkal česky? Čemu? A plenky. Já to mrdám už. Ty se zase převrátil? Kde seš? Já nechápu, jak se můžeš převrátit tak často. Ty kámo, prostě tady byl ten, že jo? Kamen. Ach jo. Ježišmarja, to taky je, kámo. Dobrou noc takzvaně. Počkej, já tě vytáhnu.
A to byl kamen, ten co je před, to vlastně teďka máš pod sebou. Jo jo, to je si žerak, no, prosím tě. To prdele, vole, ty jsi úplně kámo. No. Dobrý, no, já to zase musím. Ty piču. Dobrý. Já ho tady nechám. Našeho zlata. Ne, motor vypnout, kámo. Já očkám všechny tlačítka. Než to jebu. Tak, uhni. Dneska já budu mít převracací den. Já musím... No. Vlastně spapal docela, jako. Ty vole. No, tak. Ještě trošku. Tak, dobrý. Ale my jsme jinak profesionálové. Jo, jo. Říkáš komu, prosím tě. No, právě. To je ten, komu bys to jako řekl, jo, co... Jelikož to není pravda, tak to nemůžeš faktovat. Kurňa, kámo, já nevím mluvit už. Faktovat. Ano, faktovat. Kámo, já tě potřebuji nějak otočit. Kurňa. Za prdel, kremu. Kurva. Pojď. A za prdel hezky. Jdu. Tak, hodná. Hodná. Nevracej se. Tak. Pojď. No, vidíš, jak to jde. Ty vole, mám to bylo na druhou stranu ještě. No, jeď, prosím tě. A nepřevrať se už. Ne, v pohodě. Už jsem to dobrý. Nejsem si jistý. Nějaký ne. Kam zase ješka? Já se tam bylo. Tak. A za farmou. U toho přejezdu, jak tam máš ten přejezd. Mm-hmm. Teda ten přejezd. Jak tam máš tu, to pole, ne. Tak tam je dřevo. Pak to mám do Black Riveru. Komu tady to je rozježděný? Black Riveru. Ne. Chceš převrátit? Jo, já žiju, ale já se chci převrátit. Chceš. Tak to jsem neslyšel. Nechcu. Ne. Nedělej mi tlaky, hro. Prosím. To už není prdel, toto. Maria, vole, připoj se za mnou. Prosím tě, ale já nevím, co se mnou je. Kámo, to pole je tvrdý, proč jsi nejel přes to pole? Tam je motor. A pojď. Já nevím, kámo, prostě, proč, já nevím, co dělám dneska. Já ti to řeknu, jak chce. Já nejsem zvyklý asi na to tohle. Pičo, já hrabu. Ty pičo, tady je docela toho nájezd, počkej. No a ten přívěs vem? No já ho vemu, počkej, já jsem se musel vymotat. No a ty ses mi včera smál, kámo, že jsem se s tou cisternou převracel. No ale ono to je strašně těžký, s tou cisternou. No, vidíš, naskylenej. Třeba taky budu, že teď? Nechom si říkat, jo, ale tomu přívěsu se najel ze špatné strany. Já vím. Fakt? Proč ho otočil takhle vůbec? Protože jedeme tudma. Kudma. Tudma. Proč tudma? Protože potřebujeme do pily. Takhle. A to je na jináčí mapě. No. Čaš prděl. Ale to je blízko, no, tam to je přes Česko přes asfalt. No to známe. Ale jo, jej. Ježišmarja, kámo, já se bojím. Tam je voda. Budeš hrabat, kámo, normálně 4 hodiny. Já vypnu motor. Já se nechci znovu převrátit, já se nechci znovu strapnit. Já už to stejně vidím, že se znovu převrátit, že to je jedno. Ty spíš nevyjdeš ten kopec, co tam bude.
Vyjedu všechno. Dobře, dobře. Kecám. Tady odbučujem doprava. Tady to beru už na automat. Kráso, já jedu. Docela jedeš, jako. Jo, že jo. Ale toto je zrovna to, co potřebujem, si myslím. Ten červený? Ale asi ne. Mohu vám asi to. Já vemu přívěs, já nevím, kolik vážej ty plenky, já jsem to dávno nevozil. Jeho stenek vezmu. Jo, pak ho prodej. Pak ho prodej hnedka. No přesně tady tento přívěs. Ne, tady tento nevemu. Tomu návěs. Tak jo. Jsme tady. Normálně otočilo. Jo, díď. Tak. A já vemu radši... No, ten overkill. To je jedno, já to potřebuju stejně. No, toto vemu. Vemu toto. Je, okáši, budeš muset výst ten druhý, jo? Já to nemůžu přitáhnout za ten zadní. Budeš to muset výst. To dopadne, když ho dneska převracet si náladu. Jako můžu to výst, ale bude to vypadat ho kurně divně. Bom bom. Tak jenom. Whoop. Whoop. Tady to jemně rozjedu. Ty vole, ne, au! Kam jsi jel? Dolu. Jsi převrácený. Ne. Trošku poničený. Poničený bojem. Ten Battlescard. No, já se radši kouknu, ty vole, jak moc špatně na to jsem. Ty pí! Dobrý, mám v pohodě. Co se... Joha, ty ve? Víš, co se teďka stalo? Povídej. No, jak je tady ten kopeček? No. No tak, já jsem to takzvaně rozulákal. Lukáši, vole, nemůžeš jet normálně. Ale já jsem se nepřevrátil. No, aspoň že tak. Ale tady... No co? Nic. No, pojď radši. Dej mi chvilku. Ty vole, já mám otevírat mapu? Ne, prosím. To by drbe. No a co s tím zadním, vole? A tak to zadní bude v pohodě. A jo? Tady není odpojený trošku? No, jako je, ale tady ten je horší. Ty pičo, vole, já tam zase jedu. Ne, nemusím. Jo, musím. Já tam je. Ne, ty to budeš natáčet, vole, to nedělej. To půjde do klipu, no. Ve piči. A nechci být klipnut. Budeš. Nejhorší řidič, vole, v tom piči. Tak se ukáž. Zlatá rybko. To jsi nic nedělal. Nejistí jsem, piči říkám.
Jak zaso? Ne! Kámo, to bedrbe. Ale já za to ne... Ty, já jsem to tak hulákal, víš? Teďka nejde nejhorší. Úplně lehký jako. Prostě zatáhneš. Za mě se přitáhneš. Ty píčo. Tak to nevím, ale jo. Počkej. Já nevím, jestli to bude přes ty svodidla, že jo? Pojď. Přitáhni se. Tak jedem. Ty píčo, no tak to ani noha, ani hovno. Tom drží jak přibitej pes, píčo. Počkej. Co jak otočit to, tady se asi neotočím, že? Já si to vemu, jo, takhle, ale pojď. Počkej. Já se nechci převrátit. Jeď. Já jedu. Kam to ti jebe, řekni mi, že tohle, že prostě... Počkej, jebe. No a počkej takhle. No, proč to zní, já prostě dneska, kamo, co je za den? Jezdíš jako vodo. Já nejezdím jako vodo, já jsem jezdil úplně slušně. Říkám, stůj na místě. Ček, to je furt stejný. Jeď. Pič. Jebe, vole. Počkej, vole. Já to fakt mrdá, kamo, mě se ten preč. Pořád to žije. Jo. Dobrý, tak to je dobrý. Horší, já to radši nebudu žádat, kámo. No, já to radši obrátím, jo. Kurňa, stůj! Tak. Nalož to. Jdu na to. To je takový, vole, já tady jebu, kamo, co ne, ne, pojď, já můžu recover, já tam blízko, už co? Já nevím, co je dneska, ale... Dneska je neděle. No, právě. Nej 13. vole. Vozík dal fakt hezky kam uprostřed všeho možného. Co jsi udělal? Nic. Jako já tam jedu, to já to zjistím. Já neříkám, že nic. Já to zjistím. Detektiv, vole. Je ten vozík. Otoč se tam nahoře. Oj! Mrzí. Kurňa, špatná zpráva. Ne. Měl to tam nějak strčit. Jak moc jsi otočený? Pojď, strč to tam. Otoč se a strč to tam. Jako, vole, no, normálně, vole, jako chápeš. Ty strč to do toho, vole. Jo, to strčí. Nevím, na co myslíte, hovada. Jaj. Počkej, ne, tak musím to trošku to víc cuknout. Všechny tři, jo. No tak ty jsi pičus. No. No ještě tam nejde, no. Pojďme s ním pohni s tím vozíkem, jo, to je jedno. Ale ne, tam jsou všechny. Dobrý, nech mě do toho teďko. Počkej.
No, nech mě do toho. Co děláš? Musíš dotankovat, počkej. Dívej. Na to nemusíš vypnout motor. Já vím, já jsem se jen to spletl, víš, já jsem to nechtěl vypustit. Nice. Tak. Obětně. Uhni. Obětně. Uhni, ti říkám. Uhni, běž pryč. Ale tak tě oběť. Jeď dozadu, jeď dozadu. Ale pičo, já se potřebuji rozjet, chápeš? Ale kurňa. Čemu? Hádej. A jdem kamo. Uhni, uhni. Ale takhle ne, vole. Ale takhle ne, nahoru. Proč nahoru? No protože to je lepší. Víš, tak se vrať zpátky, kde jsi byl? Aha, či to, víš od toho. Čekej, jo, dělám to. GTA, no, po GTAčku se otáčím. Zadní gumou. No, normálně mě převrať, ne, kam tlačíš, doleva. Normálně mě převrať. No. Ty nejde, jako váže. Jej. Počkej, vole. Ne. Tak. Jdu znovu. Jsem nebezpečný. Prdele. No jo, máme problém. No. No to nejde ani tady na tu stranu. Jsi moc slabý, počkej. Okay. Kurňa, stůj! Rozjel se, počkej. Dovidé. Stopí ho. Chytám. Ty ne, on bere mě s sebou. Tak, a budeš stát na místě, je ti to jasný? Kamo. Co těbe? Ručka na něj nefunguje. Dívej, vem ho nahoru. Hajzla. Pojď tam. Nehoří je, že já nemůžu jako ovlivnit to jeho zatáčení, že? Počkej, já mám nápad, co udělám. Já udělám takovej... Bejt. Stůj na místě, jo? Stůj na místě. Co je? Jsem se objel. No, kam jedeš, ale? Já se otočím. Nebudu se otáčet tady, ne? Půjdeš. Ty jsi úplně mimo. A teďka už pojedu pomale. Hlavně dojeď. To už jak já dojedu. Neboj, nebudu to už uhlákat. Krása, tady je zatáčka. Ne, on se to kejve. Lukáši, on to driftuje. Však to bude driftovat, hej. Do prdele. Dobrý. Taky jsi to hulákal teďka. No jako, ten vozík to docela hulákal. Takhle. Ten vozík je, vole, hulákač. Měl jaký ten vozík to hulákal, vole, z toho kopca. Hlavně ten, co je tam vždycky, vole, na tom, vole. Připevněnej jenom. To je to huláka nejvíc, vole. Vole, do jedno. Tak čekám tady. Už jedu. Čekám. Čekám na sněm. A ten tebe nepřichází, a to čekám domů. Nespívej, budeš zpívat až moc a dostanu kooperaci tady. Co to je? Se nikdy nestane. Hovno. Oh, jsi dojel, po hodině. Odpoj se už do prdele.
Za druhou mapu. Tak. Děkuju. Zastav. Já zatím jedu do toho města, jo? Mhm. Teda mělo by to být do městě. Rovně. Ne, tak není ve městě. Jde tady. Ček, ten Somil je kde? Je to Lumbermill. Lumbermill, sorry. Tak jdem. Možná však dřevěná prkna, však to je to u města. U města? Pojďme pořád rovně, no však jo, pojďme pořád rovně do toho, že jo, rovně po cestě. Přejedeme do města a tam to, dřevěná prkna. Co to máš? Ve městě nejsou dřevěná prkna. Ale kousek u města. Tak jo, o tom mluvím. No však. Přestaň, ne. Jako chápu, že se tady snažíš jako vypadat chytře, ale jako... Drž hubu. To, co jsi tady dělal, to už neopravíš. Já jsem chytrý, jo. Padlo mi 18 let, šel jsem na diskotéku, stal tam sekuriťák. Chápeš, ne? Jo, jo. Pochopíš, že budeš starší. Co je odpověd příběh? Pochopíš, že budeš starší. Aha, já jdu na neutrál celou dobu. Já si říkám, kámo, ty vole. Co? No, že mi to nějak nakceleruje, já jdu na neutrálu. Jebe ti. Jak můžeš jít na neutrálu, jako z kopca. No, ne, vole, do kopca, vole. Jsem zařadil neutrál, říkám si, ty vole, kámo, co, že on to chcípá zase. Pozor, jo, další kameny, aby se stejně nepřevrátil. Klidu, ježišmarja, co za ně děláš? Stalo se to poprvé, co jsem se převrátil, ty vole. Jo, Lukáši. Co? Nic. Co je? Nic. Co jsi udělal? Já nic, to cesta. Užívej hrabání. Co až prděl? A. Ty vole. No, jsme v piči. Já ne, já už jsem to porajel. Drbu. Fak obado. Místo abys počkal svýho kamuše, vole, vám je mrdáš, vole. No tak jedu, ne? Tak já jedu, ne, ale tak jako, to jsou dva vozíky, ty vole. K čemu vlastně jsou? No, tak jak chceš brát prkna, že jo? A kam dáme to dřevo? Na výměnu za prkna. Proč se mi to zase odpojilo? Na výměnu za prkna. Jo, takhle. Mně se prostě sám odpřáhává, vole, ten skruvený vozík. Klid. Zase! Nejezdím moc rychle, ne? Ale já nejezdím rychle, teď já jedu pomalu. A neměj ho moc blízko u sebe. Ale já ho nemám. Tak ho měj blízko u sebe. Tak... Jsi chytrý, vole, jak rádio. Že to nám nějaký prkno má těch docela jako dost. Ukáši? Co? Zase! On je buglej. Ukáši, jeď zpátky. Proč? Jeď zpátky. Proč? Zpátky. Co se děje? Jeď zpátky. Co? Prostě jeď zpátky. Ale co se děje? Nic, jeď zpátky. Co? Prostě jeď zpátky. Co jsi posral? Nic. Prostě ho posral? Nic jsem neposral, prostě jeď zpátky. Ušetříš si tím nervy. Jeď zpátky a o ničem nepřemýšlej. Jeď k tomu mostu. Jeď prostě zpátky. Já musím se otočit ve městě. On se zas odpojil. Kamu, tak co je tomu?
Nekoukej se na mě. No já vím, že šli na brata, než bys tam vezl to dřevo. A já to nevěděl. Dave? No? Ale jak ten vozík není můj, tak on mě blbne. Tak jako blbne. No, on se odpřáhne za chvilku zas. A jsou toho, musím jít blízko prostě. Ne, Dave, to není tím. No, tak prostě tam staň, nevím. Už to jede. Ahoj. Vidíš zase? Já jsem nic neudělal, on se prostě sám odpřáhne. Předu. Nehobejt. Střelujeme. Jo. On se nepřevrátí. Kolik tam bylo dvě, kolik tam mělo být prken? Dvě. Jako dva balíky. Ale tak ho mám vzít, kámo, ale. No právě, však já jsem ti říkal, že to. Mě se takhle spojil. On je retardovaný prostě. Myslím, že je buglej. Ale to je špatný. Tak odpoj ten svůj a zahákni si tento a tam ten si přitahuj. To jsi řekl brzovole. Jako, nenapadlo mě to, že jo? Nějaký ne. Musím někdo to můžeš. Ty krása. To se zajebal drsně, hochu. Ale co mi děláš? Kokot. Však tady s tím balníčkem jede, vole. Ještě mi budeš srát s tím vozíkem, teda ten vozík, jestli mě ještě nebude srát, tak potáhne k Turkovi. Nebudeš mi dělat takovýhle tlaky na hlavu. Mám papíry na hlavu a to se mi nelíbí tady to. Že jo, Dave? Mm-hmm. Se za to nestydím, že mám papíry na hlavu. Pičák. Může toto, kámo, prosím zatáčet, nebo to může zase dělat po puču. Můžeme jet. Dobře. Ne, no, ten se taky bude googlet, já už to vidím. Nevím, high prostě nefunguje. Turn high. Já to beru na automat. A já postavím most a počkám tam a uklidím návěs.
Kurňa, já jsem zařadil neutrál zase. A teďka? Normálně jako kdyby ke garáži. Nech mě. Co? Pust mě. A jo. Co jsi dal závěr nebo co, vole? Máš štěstí, že jsem to, vole. Udělám ti to, co dělám v ETS-kách. To je to ještě, že to tady nejde, vole. Já bych ti to taky udělal. Jde to. Jen jsem to neudělal. Bych tě drhnul. Přívesem. Co mě jde palivo, vole? No, proto jsem si natankoval. Však ty máš cisternu, kámo, na sobě. Však jo, ale jakože mě dojde. Šup, jedem. Jo, tady opatrně. Jo, tady jsi to vyklidil vlastně. Hodnej, hodnej. Nebude si bordelu, ne? Au. To zabolelo. Co zabolelo? Kamínek. Takhle. Som myslel, že si ti sa niečo nepáčilo, to čo som řekl. No tak to bola zbytečnosť, co som udial, no a teďka to je docela potřeba. Co pak je lepší, jezdit ve first person nebo v third person? Third. Ale v TSKách je to first person, ale tady udivu hodně, prostě jedeš přes třetí osobu a zdá se ti to lepší. Vidíš, to byl vlk? Ne, dobrý, to byla značka. Však, no však já tady taky třeba vidím vlky, ale ne, no cap. A to byla značka. Máš štěstí, já jsem tady viděl vlky. Aby tě nesnědli zaživa. Za chvilku to tak bude, ale. Stůj ale. Tak, dobrý. Jen tak jsem to fitl do té zatáčky. Tak jako... Chvátám. Oh. Jsi kokot. Most. Jsi měl cut scénu. Most. Ty vole, konečně, vole. Most. To tam nebudeme moci jezdit přes tu přes ty hovna tam. Dej ve. No. Ale víš, že mě stejně potřebujeme 4 vozíky. Tak jo. Můžu prodat? To dá někde. Tady. To. Já jsem chtěl. Dobrý, já jdu recover, jdu pro ty. Ne, nepotřebujeme. Já mám totiž... Já mám totiž... Co? Kurňa, jeden potřebujem. No, já jsem to říkal. Ale raději, to zajedu. Úplně v pohodě.
Konečně přes ten most, kámo, jedu. A ne přes tu bahnu. Já se už jsem ho postavil, konečně. Ty jsi ho postavil, ty jsi tam nebyl, ne? Dobrý, tak já jdu pro to dřevo, ty se zatím škrab, víš co, nahoru. Mhm. Na peníze radši nebudu odpovídat, ale level 13, Shakis má 9. Ale peníze, to je takový, proti čemu jsem byl hodně proti, ale přece jenom jsem na to ustoupil. Takže máme modované. My jsme si nemodovali jsme si peníze. Počkej. Ne, nemyslím. My jsme si nemodovali. Jo, tak nic. Tak nemáme modované. Ček, modranu jsme si toho modrali. Ne, no i máme kurňa. No, počkej, já se hnedka kouknu do team chatu. Da. To prdele, moment, oni mě stalkujou všude. Kdo? Lidi z Konu. Tak já mám jako kdybych se připojil do kultu, co mě prostě pořád zve někam. Do kultu. Team chat. Team chat. Ach jaj. Co? Nic, to nebudu řešit tady. Ale věděl jsem už o tom předtím, než to začal psát. No, ty krásu. No. Co už no. Ale ono to je spíš u těch aut. U těch aut je to spíš, že my to máme lokli na region. Ty dobrý. Je třeba prostě něco lokli na region, nebo něco prostě nemáme prozkoumaný. Je, ne, dobrý. Ach jaj. Situace je smutná, ale prostě nesmíš v tom ztratit hlavu. A to odpovídám na komentář z Neumana, no one from you. Známej z klanu, je tam blbá situace, tak prostě tak no. A tak, no. Co jsi říkal, s kým tady mluvíš, kurva? Tam je pointa Twitche. 50-90% nebudeš vědět, s kým mluvím. Do té doby, se koukneš do chatu. Cčku. Udneme si medium logy. Tady to nějak otočím. No. No nebo víš co, já to takhle hezky objedu. Zkusím to projednou. Jestli se zahrabu, tak... Kámo!
Ach jo. Co? Tady byl celou dobu přívěs s plenkama. Co ti je? My jsme tam ani nemuseli jezdit. To je jedno. Myslím, že to bylo kousek, kdyby to bylo víc nervu, tak asi se naseru. To přesně není dobrá volba. To tě nepochopil. No, já si myslím, že to, jak to máš udělaný, jakože nemáš na tom na traku nic a máš tam to, že jo. No, já to teďko mám spíš, už to kámo budu odprošťovat teďkon, že jo, jako kdyby. Jo, nejezdím moc dalek, já mám 73 litru. Litru, ano, litru. Aha, já jsem úplně nahoře. Jo, takhle, no to je vlastně pravda, no. A já budu mít dvojitej přívěz. Já si zajedu do garáže, no nezajedu, to je moc daleko. Kůrňa. No. Jako pochopil jsem pointu myšlenky, ale budu doufat, že na té další mapě bude garáž blízko. A tam si to tím pádem hodím sám třeba servis, party. Ale pochopil jsem, no, že to bude hodně kolo za ty kola. Což vlastně už teď vidím, já bych jinak jel rychle, že jo. On nějak se to snaží, ale jedem do tomu. Ježišmarja, to je toto... Ostrov Drummond. No, nějaký ostrov Drummond. Drummond, no. Vlastně já jsem to nemusel ani otvírat, to je napravo napsaný. Já jak tady dovezu ty vozíky nahoru? Tam není garáž? No do prdele. To není moc hezký. Uha. No. Aho. Tak já tím pádem to, tento přívěz parknu to. U toho pole recovernu se, vemu si service party. A nehledě jezdí moc daleko, jo, já si beru ty service party. I když nevím, jestli jsou k něčemu. Když nebudem bourat teda, jo. Myslím, že budou. Vždycky se něco hodí. Dobrý, tak já to tady nechám takhle. Cisternu jsem měl, ale on už má checklist, to by se měli dvojitou cisternu. Je tam ne, aspoň ta benzínka. Já to recovernu. Protože tam není benzínka, tak si taky asi vemu cisternu. Ale jestli tam je, tak si beru servis. Teď už je to jenom na tvý radě. Dobře, já jsem ti tady nechal nahoře vozíka. Pak. Je tam benzínka, tak beru servis. Ale cože jsi mi tam nechal, že? No, ten vozík, co jsi tady nechal. Jo. Teďka jsem tě ho dovezl, jakoby, nahoru. Když tak ty přívěsy můžeš prodávat, jo? Jak? Normálně přijedeš tam, kde jsi se koupil, najedeš na ten přívěs a dáš sell. Máte D? D, nevím, co je D. Tak nevím. Dis? Asi, máme dis. Jo, dis. Máme dis, však voláme přes dis. Teďko voláme přes dis. Jo. No. Ano, servis se hodil. Už jsem se stihl rozjebat trošku. No vidíš. Jako takový komunitní Discord nemáme, jestli si myslel toto, server. Ale jako dis, jako Discord samotný máme. Ježišmarja. Si myslel, on myslel spíš Discord jako Discord. I guess. Tak potká.
Jo, klid, klid. Je jednodušší vám to říct, než psát. Já to přečet, ale jako víš co, jak bych to řekl. Nevím, jak bych to řekl. Prostě víš co, soukromý kol, takhle, zkráceně. Nejsem takový řečník, víš co, tak já nevím, jak to rozepsat. No, jak to říct jinak. No. Mně osobně třeba se líbí ten chat prostě, on to dává prostě takový ten život tomu Twitchi. Tomu streamu. Že jako jo, hele, fakt tady někdo je. Fakt se někdo účastní. Takový prostě dostávám takový hezký feeling. Já bych to nechal zatím v tom chatu. Ja, na, dobrý. Kámo, ten most nebezpečný, a i když jsme ho postavili, je docela jako... Jsem na něj najel v trošku vyšší rychlosti a skoro jsem se přejebal. Já jsem to viděl, no, teďka. To je za značku. A jo, jasně, chápu. A už zase začíná noc? Dave, to spíš myslel tak, že jsme rádi, že tady aspoň někdo. Ano, přesně tak. Protože se snažíme dělat něco a... Někdo mi napsal. Však v pohodě si, když tak to bude na mě, víš co. Proč mám low? Sakra. To mě nechtělo zařídit. Jeď. Aj, jdem. Musí ty vole, Blacku, kurva. Nemusíte mi tady raidit streamet, Zoši. Já to tady mám family friendly v uvozovkách. Hodně velký tučný uvozovky. Jo, no, do piče. Směřující na Lukáše, přesně tak. Tak jo, je. Klid. Dobrý, jedu. Kurva, hoši, tady se hůli tak rád zkomí, ne? Tady to pořádně rozhulákám, jo. No, rozhulákám. No, co to je za stezku tady do prdele? Ty už seš na druhé mapě, nebo co? Nebo ne. Si, jo, já už tě vidím. Jo, už jo, doufám, že ho najdeš. Jak dlouho vlastně děláš stream? Jo, jako, jak dlouho, jako, ta otázka zní takhle, teda, abych si to upřesnil. Jak dlouho streamu, jako streamuju, anebo ohledně přesně tohoto streamu? Celkem. Ale vůbec tě to nepřekvapí. Streamujeme asi čtvrtý den. Jo, no. Je toho čtvrtý den od doby, co jsem začal Twitch. Následující den jsme zkusili aj na YouTube něco udělat. Takže tam mážeme klipy různý a záznamy uložené. Protože tady se mazají po 7 dnech. A ještě víš co, abych to probustil, tak ano, TikTok. 10 vteřinový faily. Všecko se stejným jménem. Jako na Twitchi. Kolik? No, 20 tento rok.
Bacha na ten most, jo, co tam pod bude. Okej, okay, já bych se možná upřejel. Já jsem, no, možná nepřejel. Mm-mm. Já když jsem si uvědomil tento rok, v lednu, jsem se řekl, kámo, sakra. Někdo může říct, prostě máš dvě verze, buď si prožil pětinu života, anebo čtvrtinu života. A fakt záleží podle životního stylu. To je docela děsivý. Jo, bylo by to super. Díky moc. To je takový ten nechutný most pak, to bacha. Jo, to je takový ten, kde se včera drbal půl hodiny, je, no. Jo. No, cupy. Dobrý, žijem. Jo, tady je ten tvůj přívěs. To je, no vlastně. Nerado to řadí. Teda naopak, hodně rádo to řadí. Nechce to podřazovat. Já to vemu na háj, snad to vyjede. A jeď, pojď. On zase si podřadil, že jo? Proč nechám na háj, on bude zbytečně zpomalovat. Tady můžem to rozhulákat. Kámo, já to budu používat od té doby, co jsem viděl toho týpka říkat rozhulákat. Když akceleroval, tak to je prostě... To je must slovo. Počkej, to jsem tady byl, nebo si ho sem dovez? Dovez. Jak, prosím tě? Normálně. What? Co tam odpřáhl tady ty? A jo, chápu. To je hezká silnice, ale. Jo. Nemáme vůbec, to je snad poprvé, co tam jedem. Si myslím. No, je to poprvé, no. Je, tak dobrý, tady jsem to zabočil ještě hezky. A tady je prodejna návěsů zase a přívěsů. Dobrý vědět. Jo, no, prosím benzínek. Ne. U čeho to jsme? Warhouse, co tu prodávají? Plenky, bloky a metal bíny. Dobrý, doufám, že tam bude něco hnedka na tyto tři věci. Ať to musíme daleko jezdit. Protože hned tady máme i prodejnu těch, tak doufám, že zavřenou cestu jinak se. No. Nech nás překvapit. Tak my máme rádi překvapení oba dva, a pak jsme z toho úplně na nervy. Já mám dneska dobrou náladu. A tak jako. Zdravec. Zdravím, Perko. To někdo od tebe? Ano. To je klasika. Hele, vememe to zároveň i ten přívěs? Jo, vememe. Dobrý. A pak si ho musíš jen připojit zase. Jo, však jo. Už se, jak řekne, jak odjedeš, jak mi řekne. Mhm. Jo, skipnu cutscénu. Jo, on je ve mně, že jo? Mhm. To nemělo znít nějak divně. Tak, jedeme.
Tak jo, máme první várku, medium logu. Už odjel jsi? Jo. Tady je první, nevím kolik to chce. A já to vlastně nacouvám, pak ho tady nechám prostě ten přívěs. Je, quit. A jeden, bum, hotovo. Yes. Jednička dan. Já ho tady nechám s dovolením, pak ho když tak odvezem na tu mapu. Ty vole. Mám pocit, že jede. Dobrý, nech to, nech to. Kámo, já jsem se tady málem přebráčil. A nemůžu za to. Počkej, já ho vem, ty vole, počkej, ty ho bereš? Víteč, a... Počkej, já ho to. Ne, proč? Proč to děláš? A jo, tak ty jsi se chtěl vzít, já jsem musel, že ho parkuješ tamto. Nevadí, někam dojede. On jede do prdele. Někam dojede. Je moc blízko. Cesta kouže, jo. Ty krása. To bude sranda. Moje prdě, no. Tuži. Jo, tak lens. No, jako no. Už jsem to pochopil. Dobře, potřebuji opravit. Tak, pojď přes most. Tady není moc místa. No, ty kráso. To je ta uzavřená cesta? No ty jo. To je strom nebo kámen? Ne, to je nic. Dobrý, lighthouse a farma. Ty jo, my se budeme muset... Co? Já pojedu na lighthouse, ty pojedeš na farmu. A nebo pojedeme radši společně, abys to, víš co. Kámo. Já ti tady stojím, ne? Pojď vedle mě, ať tě můžu opravit. Popojď. Já tebe... Máš tam pruh? Pojď. Nemám. Vůbec. Per. Ale parko, tiško. Tak to je opravit. Kolo úplně totálně. No, vidím, no. Kolik mám kol ještě? Mám ještě 5 kol, ale... Pat a mat, ale hovno, není pravda. Dobrý, můžeme jet čerstvý, jako kdyby vyjeli z toho, ze základny. Jo, pat a mat, kámo, to bys měl vidět, jak jsem naposledy zajížděl na benzínku ve TSkách. No, to je teprve patamat moment. V tom to je krásně, no, udělané. Ale to je zatím krásná cesta. Ty nevezíš za sebou ještě jeden. Musím jezdit pomalé, vole. Abych to tady rozhulákal, piča, pak by se mi vysypal, vole. To bylo nechtěné, mile. Co je tady to, vole, nějaký checkpoint? Mise nebo asi jo, asi je to mise. To bylo určitě nějaká závodní mise. Jo, klid. Pozor jo, tady se můžeš převrátit a la můj vozík. To jsi viděl možná. Neviděl jsem se nekoukal před sebe. Ok, tady to vypadá docela bezpečně. Úkol, no. Já ty věže, věž. Jo, toto nevypadá moc hezky. Tady je vodička a tady je věž. Máme tudma, snad. Dive, ale kurva. Píče, ty se vždycky zastavíš na tom nejhorším místě. Jo, promiň. Já nevím, jestli chceš jít se mnou, nebo radši tady zůstat. Kam máme já to ještě? No, ty pojedeš totiž na farmu. Já pojedu do lighthouse. Kapadova. Já tady zatočím. Pojedu na farmu. Ok, já tě snad doženu, hlavně to je nepřeklo. Budu se snažit, neboj se. Bojím. A taky. Ty vole, to je cesta. Piča, tady dolů. Hlavně to nepřehulaky.
No tak, toto se mi vůbec nelíbí jako cesta. Úkon. Ale můžu to obět. Wow. Hej, klídek, jo? Klídek. No, nebo jestli se odsaď vyhrabu, ale... Klídeček, všechno dobrý, tak krásně. Tady se trošku bojím, hodně. Pojedeš rychlejc, pojedeš rychlejc. Pojedeš rychlejc, nepojedeš rychlejc. Tak to, Koho pak tu máme? To pak seš? Odem čel se svozidlo? Servis, zase příjezd. No, serviska, že jo. To si říkal. To je hezký docela. Ti pí. Nivé? No. Já se bojím, že tady zapadnu. Hlavně nepřevrátit, jo? Já za toho za chvilku dojedu. Já už jsem blízko. Tady už to je v podě, ale... Já jsem blízko, jo. Ono to je tvrdý, takže v klidu. Jako já tady sám mám docela jako slušný terén, takže... Já taky. Já tady jedu po vodě, víš? Kde je bahno. Je, co to je? To není útes. Ty vole, kam mě to vede? No. Ano, vzal jsem to úplně... Kurva. Taká? No. No, kde se až vole mezi skalama? No vole, vzal jsem to špatně. Pěkně. Takže tady to musím nějak vycouvat. To je frajer. Ty vole, hlavně se nepřevrať, prosím. Teď se fakt bojím, ale. Musíš tomu věřit, vole. Já tomu věřím, ale bojím se toho. Nebe to neznáš, že? Kurňa. Já jsem teda asi stafaj. Ty neznáš takovou tu povídku na přechodu pro chodce. Že? Asi ne. Na přechodu pro chodce drží Tatra důchodce. Do prdele, já jsem tady staklej. No jakoby nejsem, ale bojím se, že to odpálím. Drtí Tatra důchodce. Důchodci se vrtí, Tatra jenom drtí. Co dělám, já se můžu přitáhnout lanem. Dobře, jsem už tady. Fakt? Jo. Ale jo, nekepuj. No já nekepuju, tak se koukni. Tak jo, otočil jsem to. Dobrý. No cap, jsem tu. To ti jebe, kámo, o co jsem se... Toto je nepříjemná situace. Objel jsem nějaký vozík. Teď jsou panely nějaký, kámo. Ne, zůstaň na místě. Co s tebou? Málem se mi převrátil vozík. Já vím, co s tebou. Si píče, mám zas pokole, vole. No a teď to snad půjde, ale. Fakt, vole, jak tady psal ten týpek, vole, patamát píče. Jeden se tady zničí kolo, vole, druhý tam převrátí malém vozek, vole. Hala, já jsem bůh. Říkej mi bohu. Říkej mi bože, jsem chtěl říct. Bohu? Jej bohu. Asi nevíme na haj? Ne, nevíme. Jo, já se bojím, že mě dojde dřív palivo.
Na tom za toho pojedu. Bez návěsu to ještě. Budeš asi muset. Ty vole, no. To je kámo, tady samý pranky na silnici. Buď je to útes jak kráva, nebo je to nakloněný jak kráva. Ale už to vidím. Tam seš? No, vidím to, no. Nejezdi za mnou. Zahrabeš se. Počkám. Jsem tady. A jeď. Mi se splněla. Tak jo. Zdovolením přívěz tady nechám. No. Takže k čemu jsou ty TTŠ, jo? Ty palety s těma. Nebo to nejsou palety, to jsou takový betonový ty. Pičovny. Jo, to jsou konkrét, no to děláš na most. To je nějaký most? Jo, můžeš dělat betonové mosty. No, tak to vemem, tak. Až proto bude dole potřeba, tak ho vemem. No, tak furt, tak to radši udělám teďka než aby. Jo, no, nemusíš jo, ale já když tak ukázat na mapě. Že si to nějak zapamatuju, víš co. A to nezáháme teď moc zbytečně, ani to děláme konečně ty mise. Dobrý, tak. Ne, nebudu kazit náladu. Tak. Co? Truck with cream. Dobrý. A co to je? Listen up, you got missing the container. Blablabla. To potřebuješ na ten, jo, hádám, já vím co vím. Vím co potřebuješ. Ale, víš co můžeš udělat? Recover note. No. Recoverni se. No, musím recoverovat. No. Tak. Kon. On je v backriver, dobře. Vem si nějaký truck s tím, s jeřábem. S krejnem. Ano, krejn. Prostě ne na dřevo. Ne, krejn, normálně krejn. Ok. Nenápadně ostavnu. Pane Simíre. Mám dotaz. Já ti ukážu, jo, obchůdek. A takový jako kdyby na level 13. To je nejlepší truck. Takový univerzál. Nejlepším, jestli tu seš. Tak, seš tu. To je konec. To je vše, co mám. Takový fakt univerzální. Takový, na co můžeš dát cokoliv. No, dál to nejde. Dál nemám nic. Dál to je explore, takzvaně. Najdi si. Já vím, že někdo něco říkal o P16. Kde jsou ty náhradní díly, vrtá soupravy? Náhradné díly potřebuješ? No, to, že tam to píše.
Doveso skladiště Černá řeka, náhradní díly vrtné soupravy. Vrtné soupravy, musíme tam dojet, ale za tou vrtnou soupravou. Ale kde to je, že jo? No to je v tom Black River. A jo, tam je nejhradší map, jo? Jo. Okej. Okay. Toto už je mimo regionu. Počkejte ještě jeden level. No. To nám pak odemkne. Já mám 13. Na 14 se mi odemkne. Odemkne na 14. Už mám 10. A mě byste nezajímalo. Jo, Azov. Jo, taky jsem o něm viděl něco. A počkej, on není od North America, já jsem bej. No Azov, no, ale ten je region locked. Ten je na region, že jo? Já si ho tady nekoupím. My teď hrajeme tu první mapu, že jo? Takový cíl prostě. Jedeme mapu po mapě, misi po misi. Takhle. Jak na to? Povídej. Jo, vím, co myslíš. Že se portnu na tu North Ameriku, hodím si ji do garáže a vemu si to pak kdekoliv, že jo. Já si ji tam jakoby dám do skladu. Co jsi to? Pojď, telepatický moment. Já jsem to řekl správně. Protože se do regionu, uděláš tajgu a koupíš Azov. Takhle se to dělá běžně. Udělám tajgu. Tak jo, a teď vám prosím, co to znamená. Jo, já jsem asi... Ne, nejsem blbej. Nebo jsem? Trošku. Jiný region. To asi jedno kde, že? Nebo to je taky nějaký region locked. Už na tom pracuješ, Lukáši? Jo, no, už jedu. Super. Ok, dobře. No, snad to dneska dotáhneme. Já nevím, popravdě můžu vidět to, asi nemůžu vidět experience. Nebo jo, player profil. A tady, jo, tak to budu mít level up, no. Po tom, co to asi doveze. Máme rebel achievement. Co se stalo? Já jsem povolil zprávu a tam byla napsaný sračka. Největší kalibru, jo. Já jsem se koukal na netu, že prej P16, to je univerzální beast prostě, všichni to chválili, ty kráso, to je super. No, tak já jsem si říkal, že asi P16 bude dobrý. Dobrý výběr. Já tě jdu spectatit, takzvaně. Ježišmarja, to je těžký, co Lukáši? Co? Vzít ty drilling spare parts a pak 5 metrů vedle máš warhouse.
To se portní normálně do garáže, ne? Jo, počkej, co mám. No, vole. Drž hlavu. To je bordel na tý mapě, kámo. Všecko úplně leží, ty vole, na zemi. Tamhle je vozík, tamhle je vozík. Tady taky, tam jsou logy. To je bordel. Takže to nejde. Je takový bordel, že se to nedá vracovat. Je to velké, těžké, jedna náprava vzadu, to nechceš. Počkej, to nemá ty režimy? No, já myslím, že je jedna náprava, která tahá ten trak. No však říkám, že na všechny kole, jestli to nemá náhodou. No takhle, no vlastně si myslím, že ne, že to nemá vedečko. A jo, myslel jako, že jednu nápravu vzadu, jako že tam máš jen jednu nápravu. Jo, takhle. Jako že tam máš jenom to, že piče jedu správně. No. Jo, jedu. A jo, vidím to no, že ono to fakt nemá to na všechny kola. To není moc dobrý. Aha. A to má jenom dva druhy kou. Ani se nemůže kouknout na... Ale má to excellent. Teda, no, co je na tom pravda, víš co? Takový... Lentiu... No ty vole. Tak to je govnu trak, jako opravdě. On toho ani nic moc nemá. Jo, Simire, já vidíš, tady jsou fotky těchto prostě, nevím, jak bych to řekl, česky. Prostě záchranných vozů, jako kdyby. Nebo co to je, prostě... Teď on třeba jako, no toto je fire tank, k čemu to je? To jako tady bude něco s hasením, nebo to budou prostě jen tak mise dají do vesmíru? Tohle je bomba. To je super. Ale jestli to má nějaký smysl, jakože jestli to má nějaký engine, víš co, hašení něčeho, nebo něco takového. Nebo to je čistě, hej, dovez mi několik litrů vody. Dobře, takže to... Takzvaně zjistí si to postupem času ve hře, chápu. Aspoň nepřijdu o nic zajímavého, víš co. Teda... Jak by to jinak řečeno, překvapí mě to mile. Mad Tires. Já miluju Mad Tires. Dobrý, jak seš na tom? Jsem kousek. Jo. Neboj. No to se neboj. Koupíme. Jako nezískám ten truck, anebo takový ten pack, jakože to s tou mechanikou zároveň. Protože já tady mám, no povídej. No, můžeš senka jako přejet s něčím, já to asi nebudu brát na sebe, ne? Budeš? Ale to mám si na sebe, když jsi nevzal vozík? Mně za tohle nejde zapřáhnout, ty ocasu. Jaký? Když je na tom ten crane. Co by se rozdělala? Dobře, počkej, já se vám to tady. Hned tam budu, jo? Je tam koukot, anebo jsem to byl, no to je jedno. Tam to vzal, ty vole. Co tam potřebuješ? Jenom vozík. Vozík. Jak to mám vzít, pičo si.
Mohu to naložit na sebe, že jo? Normálně. Asi jo. Může fakt dobře. Jenom stačí, abys přijel přes tu cestu. Už jedu. Tu cestu. Já jsem spíš myslel, že tady budeš, víš, s tím vozíkem. Má chyba, sorry. No, snad to tady vyjedu konečně. A to, že to hrabe hezky. Tam to vyjdeš. Jo, naklid, ty kráso. Co taky vyjel. To jde rychle. Když jsou gumy, tak je všechno. No, a jdem dál. Kudy. A tady to můžu vzít nahoru. Už tam budu. Jo, máš hráb. To máš? Teď. Tak jo, jedem. Převrátím se. Já to radši nebudu. Bylo hodně těžký, kámo, tady to. Bum. Promoted 14. Tak jo, jdem to udělat teda. Co? Heat shield? Co? Co to, o čem to mluví? Jsem budem jako nějaký heat shield jenom mám, ne? Ale já bych měl mít takový ten, jestli si pamatuješ, season pass. Season passy. Tak to bych měl mít, jestli tam nejsou náhodou všechny DLCčka, že? A mapy a tak dále. Teda doufám, že ho ještě mám. Já jako... Ale tohle ale bude potřebovat. Ale, co jsem pochopil? Já stačí vědět mapa a tam bude automaticky hádám, že jo, nějaká garáž. Já potřebuji vědět, jestli to je jedno, na jaký mapě budu. Aha, to už jsem byl. Timer jo, dobře. Ještě že jsem počkal. Váše change mapu. Aha, tady jsem taky už chvilku byl. To je jedno.
přesunej se na region Taimir. Ano, Taimir. Na Taimura. Jdeme na Taimura. Ty pičo, zatopená krajina. A to vypadá hezký ruská. Budem krajina. Tady jenom 5 vteřin, ti to asi ukáži. Nebuď šťastný takzvaně. Nekoukej se, zavři oči. Nespavnuj se, nic nedělej. Azov! Máme ho tu. Já se ho koupit jenom drák, víš co. Jaký z nich je lepší? Ten první nebo druhý? No to je jedno. Musíte udělat úkol SOS, vemte si oba servisní nástavby oba. No a jaké je lepší z těch Azovů? Jestli se ho teda už mám koupit. Nebo mám vzít normální. Já jsem se ho nezaparkoval. Jo, to je tak hezký. Vem si ten dražší, dobře, dobře. Beru si ten dražší, deploy, ty krása. Tak jo, dáme na to všecko nejlepší samozřejmě. Mat tires. To je úplně jedno, co se mám, ale ty máš. Hádám, že tady nebudu potřebovat nic na sníh. High power medium necháme. Přijímáme. Boom. Tady by si jo. Maintenance from Primadon. Je. Yeah. Dívá. No? Já tady, vole, odvesu tu cisternu, co je tady topena. Ok, čekám tady na tebe s trakem. Že tady byl asi borec a kráva, vole, tady utepil cisternu, víš? Musím udělat SOS misi. To je tady. Kurva, jsem si zlomil hýtku. Dive, zatáhni mě. Dozadu. Ježišmarja. Tak kámo, my jsme nezačali, já už se zahrabal. Nech tu cisternu bejt na pokoji. Nevoli. Kámo, nepřekáže nikomu. Ježišmarja. A jo, ty už mě vedeš. Počkej, vole, ty máš, co to je za trak, kurva, teď mě vede, vole, jak štěpku. Kurňa. Dobrý. Jsi špičus. Další takové, vole. Tíška. Můžem. No jo. Proč to nesal za tu cisternu, vole, na koncu? A zase tak na piču. Cože? Ty jsi to nevzal za tu cisternu na koncu? Ano, to nejde. Ne? Jako fakt? Jo, asi tě vemu na pevnej. Počkej, to už mě napojede dopředu, jo? Počkej, dejme. Tak co chceš nebo nechceš? Jako brodím se trošku. Pojď. Pojď. Ano, tak nic. Zapřáhně zapředek. A jdeme úplně jinam, jo, jako. Možek, já tady to odvezu na parkoviště. Pojď, poboj se. To je hezký píska, kámo. Jo, no. Tak to mám vlastně odvést? Co? Tu cisternu, já to nevidím. Ta cisterna není potřeba? To však tam to je napsaný, vole. Počkej. Tam nikde není nic napsaný. Jo, je tam, počkej. Utopená cisterna ropy, ty to nevidíš napravo nahoře? Ne, to jsi aktivoval pro sebe nějaký sidequest. Mhm.
Já se kouknu, kam to mám dovést. No, nech to tam, jdeme na tu. Jdeme na to SOS, když se otevřem tanky. Já chci zkušenosti. Ale ne, ser na to. Ser na to teď. Lukáši, ser na to teďko, no. Kamo, já vole, mám malý level. Nech jí tam, prostě jí tam nech. Nechám. Dobrý, jebu, vole. To máš level piče 14, vole. Tak to je jedno. Ne všechny traky jsou od levelu. A ta taiga asi nebude od levelu, hádám. Když na to děláme misi. No co když je? Okay. No, není, tak pojď. No, to se může vyprcat, ok. No ty máš jináčí Monster Truck, ty vole. No jako jo, ty vole. Ježiš, tady si pamatuju, kámo, tak se skládaly mosty. Kdo my? Jo. Pamatuješ si to? Nepamatuju. No, ten mod jsme stáhli na taky ten vojenský rozložitelný most. Jel jsi furt rovně? Jo, no, jel jsem pod tom bahně. Ale rovně nebo doleva? Jo, pořád rovně, pořád rovně. Okay. A jo, už vím, jak jsme tady tahali to dřevo. Jo? Já to dřevo třeba vidím. Taky. No, ale jsme dělali to, no, a s tím lazovem se najev vyjebu na ten most. Ten most se úplně vyjevu. Protože vím, jaký dělal problém a vím, jak se ohejbal. Vyser se na ten most, vyser se na ten most. Proč? Je na hovno, věř mi. Ale piču, jej, nepřejedu. Čum, nebudeš vědět. Jo, tak počkej, no tak já se na něho vyseru. No, vidíš. Ty vole. Kurva. Ten Azor, když máš pláš motor v topu, tak vyjde pomalu všecko. Pičo. Ach jo. Já se vrátím, mrdej na mě, já se vrátím. Dobře. To mrdej. No, ta hra se na mě vymrdala doslova. Že co? Ta hra se na mě vymrdala doslova. Proč? No vole, nemám strom, nemám nic, kámo. Dobrý, on to vlastně vyjede všecko, já zapomněl. No vidíš. Já mám po píču. Okay. Dobrý, tady by měl být někde, já už ho vidím. A co s ním mám udělat, mám prostě odtáhnout? Jo, jo, vidím, tam je nějaký čtvereček. Ty vole, vyjedu to, s tím co mám vzadu. Pičo, dobrý. Opravit a dotankovat, ok, tak to není moc těžký. Tak jsem to nemusel ani jet, vole. Dejve. Asi ne. No tak pičo, tak prostě hnal, vole. Co si můžu dělat tam příběz? Já vidím. My si můžeme dělat každý, co chceme, jako nějaký questy. Aha. Já, ne, já jsem jenom tupej trošku. Jo, ne, budu tě potřebovat, protože nemám na to dostatečně věci. Jo. A nebo mám? Nemám. Ok, jak já to tam jedu. No, přesně. A dvě jsou v pohodě? Ne, dvě taky nejsou v pohodě. Ale vím si sebou ještě trailer? No, už jsem vyjel. Už jsi vyjel, tak já se respawnuju rychle. Mhm. Takže tam je 313 a my potřebu a my máme maximálně 300. A já vlastně ty asi pamatuju ten moc, kam jsme tady u toho rageovali.
Já říkám, my jsme na to stáhli mod a házeli jsme tam to. A je prosím tě, my ti věříme. Tady nejde o víru. Tady jde o něco jiného. Jsme v tom noví, co chceš? To jsem neudělal. Tych prosím. Já jsem to viděl. Mrt. No jasně. Tří píčo. To se nestalo. To byl, to byla chyba v Matrixu. Chápu. Kde to je, vole? A musíš přejet... Zachraňte chleba. Ne, to je hned tady přede mnou, už to vidím. Čip. Posral. No, nějak tam věď. Zdál se mi to, kámo, nebo prostě... Já si pamatuju, když jsem poprvé hrál SnowRunnery, tak úplně v pohodě všechny auta, jo, jezdily, ale teďko on po dlouhý době od vydání těch SnowRunnerů, tak všechno je jako kdyby takový, nevím. Těžiště, jako kdyby tomu pozměnili, všecko se naklání šíleně, dostávám z toho stresy, ty ve. Taky. Já to mrdám, vole. Co jsi udělal? Nic, vole, nepřijde. Zůstaň tam, já tě převrátím. Jo, šaká. Já prostě vím, co se stalo. Dneska máš dobrý den. Ček, to je opravený už. Není. Jak to, že ne? No, nemá to všecko. Ček, to má všechno. Nemá. Má? Jsem to opravil, ty vocasu. Jo, neopravil ses náhodou ty sám? Ne, neopravil. No, tak to nemá všecko opravené. Když se teďka na to koukám, 630 ze 630. Ano. Ano. A co to chce ještě? To ostatní. Jak opravil? Jo, potřebuješ to rychlnout. Jdeš hub. Ale opravil jsem to. Jo, ještě to rychlní. Nemám, vole. Jak nejde. Máš, ne? Mám, no. Kapitál ještě jako. A to jim z tebe, ty to nepotřebuješ. Počkej, já jsem tomu dal. Já se tak můžu vrátit, ne? Počkej. Tak, a neříkej mi, že musím být přímo v tom čtvrtí, nemusím, dobrý. Badabum, máme tajgu. Tak jo. Portni to do... Pak to portni do garáže. Jako co? Asi to tady gutory. A co tady s tím? Ty se portni. No. A pak se mám na to hádám to. Já se na to hodím. Se na to hodí. Já si dovezu ten přivěz, to je docela dost. Jo? Jo, dovez se. Tak jo, je tady. Já na customize. Jako ten Azov je dobrý nebo? Já žádám, že dáme... Že? Ten Azov jako je dobrý nebo? Azov a Taiga, no. Vyplatí se ten offroad asi jo, že? Jako když je to... No rada. Ty kráso, tak tady mám na výběr. Tak tady je na výběr teda. Myslím, že já nebudu mít levely na to, na té gumy a takhle. Jo, to bylo sexy. Jo, je nějaký rozdíl, jakou gumu si vyberu, když má tyto prostě staty? Jestli mají nějak jako ty vzorky Excel jako to, nějaký vliv na tu hru.
Tyto balóny, jo, dobře. To hezky bylo. Servil. Máme další balónek. Orchel. No increase in submersion depth. OK. No. Zrch nemá lift. Super. Super a zároveň smutné. Je tady to rost. To je univerzálus. To mi líbí. Ty krásu. Krásu. A teď jdeme hledat, nebo co? Jdeme hledat motor Azovu. Když je to tady. No tak ho hledaj. Já si teďka tady dokončím tady ten quest a můžem pak se taky napojím. Nebo připojím k tomu. Moment, samozřejmě. Hodně dva. Odkazy, já to mám by default, jo, takže jestli se to musí povolit, tak... Já to povolím. Dobře, tak to povol. Až to pošle, že? Jo, takhle. Já to potřebuji nejdřív, aby mě to poslal. Chápu. To vystačí. Takže to mezi tím pravím hezky. Dejvá. No. Podívej se na mapu. Bojím se, co tam je. Myslíš, že projedu tu bažinu? Ježišmane. Nevím chvilku, já nemůžu říct. A nebo tam tebe. Ten odkaz my to vidíme jako tři tečky. Takže se to budete muset poslat buď na Discordu nebo nevím kde. Napiš mi to bez toho, bez www.čka. Nebo prostě, aby to nebylo jako odkaz. Víš co? To pak půjde, takhle co chcat. Jo, to půjde. Jo, zase mi padá hra, nebo co? Ale seklo se to divně. No, seklo se to, no. Mně se taky sekly snowrunnery. A to je to uložené. Dejme. Dobrý. Třeba taky ko, pojď zpátky. Ale... Píče, já to budu mít vole za spíči. Prý. A co se stalo? A mně se to prostě laglo. Ne, pořád tam jsou tři vězdy, víš co? Já tady udělám jednu věc. A kde to je? Moderátor smazal 8 zpráv. Vyberte si, jak se vám mají zprávy zobrazovat ten slide, ono. Já to tady někde vypnu. Tak to asi nevypnu.
Dropnu na netu. To mám prostě vyhledat. Na netu. Na to najdu. Snad. To je piči, vole. Musí to je. Ale blokování odkazů. Dobrý, můžeš. Můžeš to poslat. A zatím jedu, ještě vám můžu poslat nákupní adres. Ale když tak můžeš poslat tu stránku, já už jsem povolil ty odkazy, jestli chceš. Jo, už to mám. Proč mi to píše, odkaz byl smazán? Nevím. Ty to tam máš, tam já ten odkaz? No, já to mám normálně v chatu. Aha. Dobrý. A já to zase vypnu takzvaně. Kdyby náhodou poznáme lidi, třeba z našeho klanu. No, jsem tam. Jo, chápu, a mám vyjet na toho. A... Teď mám najít. Jo, to je podle abecedy. Jakov. Tajga, mami. Jo, to je ta 6436, že jo? Třeba paliva, blablabla. Další třída. Motor. Ty vole, jaký to byl? Ten druhej? Já se portnu znovu do toho, do garáže. Nevím, co dělat. Takže. 333, tečko, a tady suspenzujem toto. To by se hodilo. Pravím. Specializovaná převodovka, která umožňuje volné nastavení poměru převodu z nízkorychlosti na zpátečku. Nepříliš úsporná vaveder, že jo. A vyplatí se? Ta převodovka. Převodovka se vždycky vyplatí. Jo, ona je snad na nejlepší mapě. To vidím, už to vidím, no. Jo, až tam, jo. To je na konci. OK, a ty seš docela blízko. Tak tebe vemu, pak vemu tebe. A já to jdu prozkoumat zároveň ještě tím autem. Vejří prozkoumat. Prost. Moreno, se dokážu zahrabat hnedka. Ukázalo ti to? Co? Že jsem udělal na quest? Jo. Dobrý.
To je ještě čerpací stanice. Tepe, nemůžu jet normálně. Ty čo jsou kameny, vole. Vůbec za chvilku u tebe. Já jdu tady, tady na toto. Já taky. Já? Jo. Okej. Okay. Budu objevovat party. Ty vole. Ne. Uj, ty vole, tak to bych byl mrtvej. Pičo, ty máš jinak terénní autíčko. Kurňa, kam ono je nemotorný. Já nevím, čeho se řídí to auto, kámo, ono miluje sloupy. Už po čtvrt... Levitující textura. Po čtvrtý mě to navedlo na sloup a zase. Zotáčíš samo. To, a dost. Jenom si first person. Ale zatouč. A už na cestě. Já to mrdám, já jsem se převrátil přímo před tím. A já tě jdu takzvaně vytáhnout. Ne, to je asi v pohodě, kámo. Kud má jedeš? Já nevím. Bacha, bažinu teďka před sebou bažinu jak piča. Vidím, no, bažinu jak piča. Doufám, že to malý auto projede tu bažinu. Viděl jsem. Já si jdu koupit toho Azova, jestli můžu. Ne Azova. A, Taigu. Tak co? Tak to nemůžu, ne? To je od toho. No, Azov je od levelu, Taigu můžeš. OK. A i Azova můžu. To. Mhm. Jakýho? Toho, co máš ty. Pak jo. Mhm. Dobrý. Tak asi to bere jenom můj level, jakož moje mapa. Tak tím pádem čilec. Ty pičo, co to je? Jar. Jar Platinum. Ty pičo, to je dobrý autíčko. Hohu. Jo, dal se autonomní naviják. Tam silný je úplně zbytečný, si myslím, když je to lehký. Nebo jedu za tebou. Jo, jeď. Mým autíčkem. Který má 3 kola. Co? Jo, tohle ta autíčko má 3 kola. Teď se bojím. Předeš kam s tukanem, ty vole, budu úplně, jo. Tukan. Ale moc to nejede teda tady to autíčko, protože já jsem možná proto, že nemám motor, který je tady na té mapě. Je to timer, ne, tady to? Jo. No, tak to je někde tady na té mapě.
Hlavně si to auto ulož do toho. Ne do garáže, ale jakoby do inventáře. Apo. Tady jsou nějaký párty, počkej. Tak jsou dostaty, pičo. Normální. A co jako tady? Aha, já jsem genius, že jsem zabočil. Tak. To je pohřebiště autíček. To je Lada normálně, kámo. Je to jako stačilo? Ne, nevím, co se stalo. Ty jsi něco stalo? Jo. Ale objevil si ten druhý motor. Na co? Na tu Taigu. Ale ten druhý, ne ten, který jsem plánoval. Jako ten třetí? Tam je 3-3 něco motor potřebuje. Ale to je šutru, kámo. Je no, tady taky. Já už vím, kde se s málem převrátil. No, však tam na tom kopci, tak bacha. Protože mi vyhodilo to, mě vyhodil ten kamen. Pičo, vole. To bojím. Dávám se low gear zdar. Však jo. No. Klid. To projeď, tak. Krása. Drbe, věď to. Jo, jsem tady. Nice. Tak toto bylo intenzivní. Tady je vylepšený. To tu bylo intenzivní. Jo, a tady by někde měl být ten. Teďka na tabnu. Ne. To není tady. Nebo jo? Ne, není. To by byl. Aj. Tu. Topené cihly. GG. No to bude. Dave, ty spašoval semka ty cihly? Já jsem Pepo. Ne, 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 do prdele, vole, to je na jinější části mapy, kámo. Kurva. Co? Ten lepší motor. To jednou. Co to, a? To uděláme, čekám klid. Zimnegorsk. Já si tady vemu jenom ty vylepšení, já si tady toho, že jo. Nebo není, je, kurně, prdele. Čekej. Kámo, to je do píči, jo. No, tak jedu do Query. Mám přímo blízko tady. Ale jako výhled to je jako hezky, no. Takový, pičo, no. Byl by hezky, kdyby mě kamera nejebala. Tak jo, pokusíme se dosjet tady. Jasně, to je dokonce na tvojí cesta. Kamu tady fungují mé větve? Však ano. Co nevěděl třeba. Mě ta větev tady nechce pustit, chápeš?
Zrovna takový nehezký vole je to. Nehezký způsob. Zjištění. Co? No, že tady funguje větve, že tě nechce pustit. Ty vole. Nice. Se objevil na toho. Na co? Na tu tajgu. Zvýšený podvozek. Nice. Quit, borče, quit. Chill. Strašně kouže. Zase. Co? No nic, ten motor neuděláme dneska. Jak to? Protože my na to musíme udělat mise. Jo, my na to musíme udělat mise. No, musíme udělat mise, aby se nám otevřela další oblast. Takže si ulož toho Azova a tu taj... Počkej. Nevím, toho Azova a tu tajku si ulož. Já tady proskoumat celou mapu, abych se začal... Serem na to teďko, my, hey, kámo... Kámo, můžeš mi nechat taky něco udělat, kámo. Ale tak tuto mapu nemá, na této mapě jsme měli povinně jenom koupit truck. No ano, ale co jsme to mají to vylepšení, když už jsme si to koupili, tak aspoň začneme všude, ne? Ale... Ty vylepšení, co budeš, ty vylepšení, co teď budeš vyhledávat, tak jako, jak bych ti to řekl. Co jsou tady na tohle, tady na tomhle? No, už nic. Ne na tom lomu. Ale na ty vylepšení, co tady už budeš hledat, tady už není na žádnou techniku, co tu máme. To víš jak. Podle stránky. Ok, jo. Ok, retain. Tak počkej, jak asi všechno vyleto. Tak. Čemu to mám, děj? Jsem vzal za očičku. No, pak mi to ukážeš na mapě. Mrdo, ty jsi taky pičom, vole. Tě vole mrdová. Až budeš raději rytmí. Čekaj. No, můžeš. Já se jenom kouknu. Tam jsou zase logy, Lukáši. To dáme. Tak máme teďka lepší ty traky, že? Přesně. Díky panu Simírovi. Za co mu děkujeme oba dva, že? Ano, ano. Už to už tady bylo několikrát, klidně znovu děkujem za techniku veškerou. Takzvaně teda za návod. A za tip. Takže to nám 100% ulehčí práci. On má 954 sledujících. Neslokuj. Tak jo, toho hodinu dáme pryč. A to je hustý. Jo, ta tajga tu je. Takže tím pádem teďko nejlepší co? V momentálním stavu. Tajga, anebo Azov. Pane Simíre. Já jsem piča. Oh, kurva do prdele, vole, já se jdu zabít snad. Co je to? Já jsem prodal osu. Já tady na tom nemám nic odemčenýho, kdyby co jsi říkal, že jsem odemčen. Jak si nic odemkl, no. Tak to je nejinačší tý, že jo? Nejinačší mapě. Vyjde to na stejnou dobrý, no tak snad to není škoda. Ježišmarja, jsem Pepa. Strašnej Pepek. Co jsi prodal Azova?
Počkat. Dobrý, tajgu tu mám aspoň. Typo. Dobrý, vole, už jsem se lek, kámo. Že aj tajgu jsem prosral. Dobrý, berem tím pádem logy. Mhm. Už máme ty stroje konečně. A jaký, dlouhý nebo krátký? Krátký, dlouhý. Budu aktivovat. Ty píčo, je to potřeba třikrát. No, do prdele. Snad to půjde. Jak se zapínají majáčky? Přes večko. Lol. Nejtěžší náklady ve smyslu jako čistě kargo? Že bereš kontejnery a tak dále? Což je třeba v těch zimních mapách. Nevím, mě to tak tolik nefrčí, já nemám převodovku. A vím, že ti to nefrčí. Že co? Já vím, že ti to nefrčí. Když tak to označ, ten quest, já ho nevidím. Je označený. Jasně, no a tak to nevadí, než se tam dostaneme. Já ho nevidím. To potrvá. Tak si ho označ taky, na mapě. Limutrk. Jak se jmenuje ten quest? Timber at Arms Reach. No to si jede. Jo, toto. My potřebujeme do jinačího toho, jo. To mě udělal. Dejme. Jo. Takže teďka jedem pro dlouhý, jo? Jo, jedem pro dlouhý a pak jedem do jinačí zóny. Ty pičo, toho je. Ty kráso, to je silná vysoká. A nežere moc, to je super. Tady to taky ne, tady to žere nahoru 3, kámo, to si držím. Co čekal, že to bude žrat tak 20. Kolik žití to žere? 3. Jak jako 3? No 3 litry. Jako vážně? No. Aha, mě to žere 10. A když jdu po polňačce. Prostuju. Na haj? Na haj, počkej, teďka mám haj. To je pomalý ten haj, já jedu na automat. Máš takzvaně pomalu, ale jistě. Mhm. No jo, ty vyjedeš všecko. Píče, my máme strojecké moc jedovaj. To je, vole, zázrak, ty kokot. Po dlouhý době. Limitující no. Logy. Let's go. To čekaj, já to třeba, tak to nenaberu. Takzvaně Harry Potter zapomněl tady něco. Jako to spadlo. Říká mi to, že repět a to jedu, jak je ta farma. Kolik máš litrů? 2-300 Čo? No. To můžeš hrát na celou hru. Ne, to se. To žere 12. No, teď pod 17. Je tady ten Azor, nebo co to je? Tak mě, vole, to připomíná, vole, z toho Jak se jmenoval ten film s tím Vaškem? No to je jedno. A tam žiju. Drtikol. Sype se vám zrní, pane Drtikol. No. Jo, jasně. Ne, kurva, do píči. Vašíš, potom zprávu. No. Tady nejsou medium logy. Ček, tam jsou, to nejsou dlouhý? No. Dlouhý jsou na někde jinde. No, na druhé mapě. Jo. To je v piči, vole.
A nebo... Počkej. Tak já nevím. Co jsou i na té druhé mapě? To máme to dovést. No právě, teď si říkám, že by tam mohly být. Tam ty longwagy potřebujeme do Somilovo Iceland Lake. Tam se nekoukneme, protože jsme tam ještě co nebyli. Což si tam nejdřív to, což tam nejdřív pojedeme autíčkem? Ne. Proč? Pojďme to normálně. No co říkám, bych tam nejdřív jel autíčkem a pak bychom toto. Normálně to vezmeme přes ten Black River. Však máme silný auto, ježišmarja. Ty jsi sportl, že? Já se jdu portnout teďka, no. Ježiš, já musím výtečnout trailer. Ček, musíš. Nech to nejde. A to parku někam sem. Ojoj, bordel, bordel. Tak jo, ulož si to. Odpočít, co, však se tam můžem dojet, ne? Tu tajku si, já si tam portnu. No ale počkej. Dej si, a ty normálně na mapu, klikneš na mapu. Dáš Gčko. Dáš Black River, klikneš levým. Dáš garáž. A enter. A seš tam. No. Pecít. Můžeš. To můžu. Portnout. A ty se portní. Jo, dívám se to, čo by nám řekl. Čo už poznal tu garáž? Dobrý, já jsem se to radši 4x překontroloval, abych ji neprodal. Černá řeka. Tak jo, mám to na sobě. A jedu tam teda. Kouknu rychle. Klasika sem. Doprava. Sem. Takhle. Píčo ten tvůj frček směr. Tak ty to máš terénní kola, ne? Mám. To ještě nemám odemčený. To je kámo. Jebe. Tak pohádka, že? Jo. Jo jo, to už mám zkoušený, ty gumy do bahna. Odpovídáš? Jo. Okej, okay. Se teďka nedělám na stream. Ty si můžeš stáhnout to, co mám já. Aplikaci jednu. A co ti bude ukazovat chat. Přes to, že to, že hraješ. Když máš jeden monitor, třeba jako já. A jdu napřed. No. Tak, a jdem. Ale zase jako tak
jsem si všiml, tak ty balónky hodně, hodně špatně jezdí na asfaltu, jako fakt, je to strašný. Nedá se s nima zatáčet, hlavně na těch lehkých autech. Ty vole, nedriftuj. Tak. Čiži piče, to je taková pohoda, vole. Se s ním musíš zpomrdat, vole, nemají jedeš, vole. No mě, ty se nemusíš ani popravdě jako refuelovat. Já mám 335 litrů z 350. No právě. Protože žere strašně málo. Žere mě to 5 teďka do kopce. Tak koupím auto, kámo, normálně v realitě a bude to žrát méně než to, co mám teďko. No. Za technologii. Prostě. Já si pak do té tajky znovu musím... Já se pak musím znovu vrátit pak do té, do toho týmu zítra, asi už. No teda jakoby dneska, ale potom. A koupím si to znova, protože samotný to vozidlo se mi líbí. A strašně hezky. Jako co, ten Azov? Jo, ten Azov. Tady nemusím mít ani navigačku, že to znám naspomně tady tu mapu. To ti nedivím. Nebo naspomněš, pamatuju si tu cestu aspoň na to dřevo. Ty jsi u toho, Hanna? Jo. A ještě ne, ne. Ajajaj. Má to stejný krámy. Když je to naložený? Jo, má to stejný krámy, kámo. Má to takový ty krámy, co, že se ti protáčí jedno kolo a ostatní nechtějí fungovat, i když máš pohon na všechny čtyři. Teda na všechny. Draníme si to. A tady doprava, že jo, vlastně. Jo. Ale už mi to chcípá. Tak jeď. Jeď. Píš u toho Azovu teďka slyším jenom jak píská turbo. Když jsem naložený, ale jinak to jede furt stejně. No je dobrý mi to smykolu, máš vole všechnu tu váhu rozloženou, takže. Já doma jedu na čtyřku na automat do toho kopce, dejme. Však jo. Extrém. Tyjo, kámo, to tak krásně zatáčí ta tajga. Úplně božský, koukni se na stream, jak jsem zatočil ten, tu zatáčku naši. No, nemůžu teďka, já to nemám zapla. Třeba koukná. Tak nevadí. Strašně hezky zatáčí. No, jasně, ten návěs mě tady jako trošku... Bejtnul. Přívěs.
Pozor, už to žere 7. No tak teďka už zase 3, když jsem na asfaltu. Nestěžuj si. Nestěžuj, jenom znovu moju. A zase to jde pomalu, víš co, takže... Takž takž kompenzuju. Někdy. Já nikam nespěchám. Jo, však lid. Dám si ajkosku. Péči les teďko, no. Jo. Kápu. Žádný hrabání. To je hlavně. Žádný převrátil jsem se. Žádný převrátil jsem se. No, no. Kdyby já jsem se převrátil. Tady to ani nebudu objíždět, já prostě projdu tím bahnem. Teďka, jo. Kamu, já beru všechno na čtyřko i do kopce, chápeš? Co to je? To neznám, vole. Já si radši rád ještě pohraju s tím vysokým gírem. Dobrý, tady zastavíme a koukneme se vlastně kam dál. Jo, tady doprava. No, tady, tady toto má malej rejt, to je tam jeden problém, no. No, ještě žijí. Víš, ne, co je rejt. Jo. Chtěl jsi výkon, chtěl jsi akceleraci, máš jí mít. Mě to nevadí, já si nestěžu. Jen to je na toho jediná vada, co na tom. Když tak na mě pak někde počkej. Já nemám mapu. No. Dobře. Počkám na tebe třeba... Je. Nebo nečekej, jak to ještě jedno jeď. Ovno. Co? Mě to zahrabalo. Nebo prostě mě to nechce jet. To jsou taky ty krámy, který prostě máme rádi, že jo. Hmm. Nechce se to rozjet přes nějaký klacek. Jednou si couneš, pak jdeš dopředu. Ona to nechce. Jebe. Ten miniaturní kopec, krámo, co ti je? Na jakým se kopce? Tak, už to jede. Do toho města? Už budu projíždět přes bažinu. Mhm. Jo, vidím. Jo, protože ty jsi jel tam, jo? Jo. Okay. Tak, jak minule. Asi půjdu ještě natankovat, ale jak tam budu. Abych měl plnul aspoň. Abych tady pak nezmatkoval. Já nemám. Já se natankuju na další mapě. Jo, vlastně, my můžeme si natankovat v tomto, že jsem zapomněl. You and Martino. Ty jsi opak doprava, ne? U těch sil. Jo. Dobrý. Ne, klid, klid, klid.
Co? Nic, já jsem blbej, já přiřazuju si na to. Na kopci. Pak si jel... Prostě si nastav GPSku. Přes tu mapu, přes tu vodu. Já jsem měl po GPSce, já nejedu podle hlavy. Ano, já jsem přes vodu. Dobre. Přes takovou bažinku tam. Mhm. Ježiš, jak to turbo hezký, tak úplně. To je úplně satisfying. Jak to tahá prostě. Já si tady užívám, jak on přeřazuje přes zuby, kámo. Ano, ano, ano. Je tak. Oj, zase. Beru doleva, vole. To dám, vole. Kutnek jsem pičus. Počkám na benzínce, když už tak. Jo. To benzínko ale nepotřebuješ. Mám 268 litrů. No, právě. Já mám 180. Tak? Jo. Nevadí. Jsi to nebral tajma doleva, já jsem to bral doleva teďka. Jo, ty jsi to vzal doprava, hadám. Já nevím, kde seš teďka, no. To je, jak je ta bažina? Tak ty jsi to vzal do rozcestí doprava. Doprava, asi. Jo. Po bažině doleva. Jo, jo. Čili tam to jedničko, je to jedec, tady nemusíme trápit, vole. No, tady jede špatně, ale to nevadí. No, čak, já jsem si to zkrátil, abych to tam musel objíždět. No, no to vyjde tak na stejno, si myslím. Tam jde o to, že máš možinu. Jo, jedeš přes vodu docela. Hmm. Ale já tam mám asfalt docela, takže... To moc zkrátil. Dobrý, já jdu zatím na benzínku. Mhm. Tak jo, jsme tu. Na čtyřce to skoro vůbec nechce, tak do toho v té vodě ležeš a na jedničku to jede. Mhm. Když to dáš na haj, tak to jde úplně. Já nevím, pičo. Tyhle, to je zajímavé. Ale tady bych normálně jezdil normálním autem, tyhle. Kde? Bych testoval pružiny. Limity svých... Jako na šaranu, jo? Limity, ano, na tom jsem šaranu. Pozrál, ne? Limity své operování, kámo, já tam mám tvrdé pružiny. Já mám literally tvrdé pružiny, tyhle. Otec z toho chtěl udělat nejvíc offroad auto. Tak tam najebal ty vole gumy jak kráva, pružiny jak kráva. Kolik palcový? Já nevím, a my máme ty největší, co jdou na šarana. No. Naposledy, když jezdil lesem kámo, tak si prasklo sklo. Že musí vyměnit čelní sklo. Už tím jezdí 3 měsíce. Ty píčo, by ho chytli jak vole, body minus jak píča třeba. No.
On to je praskujsko ne ve výhledu, ale... A kde? On to je u stěrače přímo. Ale je to jako, nějak 40 cm čára, jo, jako. Zhoršuje se to postupem času. Oni ho, když ho chytnou, oni mu řeknou, hele jo, příště si to vyměň, on jo, jo, kejvne, chytnou ho pořád, příště si to vyměň, jo, jo, kejvne. A co? Kde seš? Teď jsem dojel z té bažiny. Co těbe? Čekám teďka, vole, za koko. Poprava, dobrý. Tak. Dneska to vidím na úspěch, docela. Otestoval jsem limity tady tohohle, takže to... Máme takzvaně toho, diváka zase koukal na stream víc než 15 minut. No. Ale říkám si, že to bude chtít asi lepší mikrofon, já co slyším z klipů, tak ono, to je strašný. Protože já na to mám asi 8 filtrů. Daných v OBSku, aby nešel slyšet šum, všechno možné. Mám tam šumové brány, kompresanty a tak dále, jak je to v místě, kde... Nevím, já ti slyším pohodě. Jo, takhle. Zkouší štěstí. A já s tím pak musím jezdit. Já s tím bohužel musím jít. Ale jako tento měsíc řekl, že už to vymění. Protože my jsme s tím nemohli ani do automičky. Kvůli těm, já nevím, jak se říká. Těm rotačním válcům. Já nevím. Myslíš, vole, smetákům nebo smetáčkům? Prostě no, taky jsou... nevíš, chápu. No, ne, ano. To jsou něco jak smetáčky, že? No, prostě na tyto věci nemůže, to dává strašně, by to dělalo strašně velký tlak. Známý měl důlek, malinkatej, ani ne 5 mm. A vyjel jako s 30 cm prasklinou. Takže, tomu to moc nevyplatilo. Maria, nechci bude zaskat se jenom. Ahoj, máme cíl 10 z 10. Teď jsem se na to koukal. 10 sledujících z 10. No, super, super. Tak začneme nový cíl. Tam jde na tu pionici. Dáme 20. Tam na ostrovní jezero. Však já čekám na tebe u toho, u benzinky. Však, já už jsem tady. No, tak pak pojedeme, si myslím, dál. Jo, pojedeme prostě po cestě dál tady, po okraji mapy. Jako tady mám? Jo. Okay. Tak si dotankuj těch svých 5 litrů. To je víc, vole. Ježišmarja, kámo, to azova, to vypadá strašně, ty logy. Já myslel, že to bude tak krásný, že to bude prostě vypadat jak nějaký návěs, že jo. Vypadá strašně. Jo. Prostě to vypadá strašně. To vypadá... No, nevím. Víč? Jedu. U Azova budou hezký převozy kontejneru, na to se těším. Na co? Převozy kontejneru. To je hlavně v té Aljašce. Jo, pozor, tady to nehulákej. Jako já. Ty vole. Co mě? Zatáčka. To se tady mám malem vysekal, jako. No, tady je menší bahno. Uá.
Měl jsem si to obět, ale jsem línej. Chceš pomoct? A to dám. Jeď, já tě snad roženu. No ještě tě budu muset předjet. Ty jsi zdržel? Ne. Ty kurva, já jsem to viděl. Já jsem si říkal, proč mi to nejde na to nehájí, vole, že se mi to nějak dusí. Počkej, co? Co se děje? Dobrý. Jsem si říkal. Pičo, co to je tady, kámo? Vem, to bylo riskantní, ale jde to. Jo, nejde, chápu. Dejvé. No. Tady ma se asi nikam nedostaneme, jakoby. Proč? Už tady zátaraz, víš? Jebe. To objedem. Jo, tady můžem. Asi. To jen přes stromy. A je to. Počkej, bude si musím dát first person. Ty pičo, počkej, kurva, tady. No ty vole. Malinko tady šutr, kámo, ty se bojíš malýho šutru? Já tam vidím, bude obrovský, ty pičo. To prdele, kámo, strašný. Holčička. Je. To přejel. Na to přejedu, no. To chci vidět. Okej, okay, já přemýšlím, asi z té pravý to bude lepší. Ne, tak to bude přece nejlepší z té levý. Nebo to tady na toto najedu hezky. Čo, fuj, to je hnusná cesta. Čekaj, já tam vyjedu, já jsem schopnej. No, je to tady. To mě drží. Takový strom. Dobře, tak to vem tou druhou stranou radši. No. Já si věřím. No, všechno. Až chce mě drží. Já to nebudu. Tentokrát. Do piči. Ukáži, jsem piči. Já jsem ti říkal, že to nemáš přejíždět. To hodně štěstí ti napsal, no? Já jsem ti říkal, že máš jet se mnou. Do prdele. Ukáži, je potřeba pomoc. Tak jo, pomoc asi, vole. Prdele. Prknout. Dobrý. Haha. Easy. Nikdo mi nevěřil, vole. Já jsem to dal jako jedinej, prostě bůh. Ne, že by ti pičo, to je mrdačka, vole, ale. Tady to zaháknout. Co děláš? Počkej, vole. To uvidíš sám, až tady ma pojedeš. Že? Lukáši, vole. Lukáši, klid, vole. Já se tady sekám o ten strom, ale nevím jak, kámo.
Dobrý, kolo číslo dvě, ale přes šutry. Ne, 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 radši ne, tentokrát ne. Už. Pohodě. Já si sundám ponožky, kámo. Au. No zkusit tam se odstřenit sám, ne. Ne, tam budu. Asi pověd, to je takový, takový to prostě, když ti ponožka chytne, kámo, chlup. Na prstu. Jsem víc toho, že ti nestalo. Máš chlupy na prstu? Jo? Ty máš chlupy na prstu? No, maximálně chlupy na ptákovi, ne na prstu. Tak pojď, já nevím, co děláš. Chlupy na pohru pro já. Třeba, ono tam bylo taky nakláněno, se to tam jak piče. Co jsi tam vyskoumal? Auto. Chevrolet. Jebe. To já dělej, tady tě. Že ten tajenovat, to co máš tady, to vypadá hodně kurevsky dobře vlastně od pneumatikama. Jo. Ne. Souhlasím. Ty vole. Nebreč, pojď. Teď. A mě se zdá, že vypadá strašně dobře s těma logama. Prostě, vypadá krásně. Ten tvůj je prostě taková ta obyčejná osmikolka, co byla ve Spin Tires. Ty vole. To do něčeho spadl normálně. Jsem se rozjel. A už jsem se zastavil. Nelson, co se neje na jezdu se svojí bandou v počtu dvou sledujících. Ta hru prostě je velice sleduje stream. Že? Že někdo tě piče, někdo tě to... Někdo tě dal nájezd na stream, takzvaně ti jsem kadal dva lidi. Let's go. To je dobře. No, to je pěkné. No a počkej, a kam teď? Já tam vidím nějakou cestu. A jo. Ale nejspíš to je ono. A jedu. Co jí zase je? Tak. Co jí zase je? Tak. No, Lukáši. Co? Tak na to si pořádně sednu. Tak na to si pořádně sednu, ty vole. No tak. Ty vole. Tak jdem na to. To nevypadá tak špatně. Vidíš to? Krásný. Tvůj stream sledují 4 lidi. To je dobře. To je pěkný, to je hodně. Já jsem to sice vzal mimo cestu. A to vůbec není. Schválně vytáhl by to automat. A snaží se. Mě to nějak tahá. Tomu nejde. No, to by tahá všecko automat. Tak rychle. Zeptáš, jestli by to zvládalo. Ty si normálně kámo... Vyloupni prostě všechny tlačítka, nech tam jenom Dčko a parkovat si tu brzdu, ale tady ti stačí. Já tam dám low, jo? Mám low. Jsi nějaký lehkej, se mi zdá. Může být lehkej, ty pičko. Ale jo, to pěkně. A je to tvoje. Jako dali nahradu. Jsme to bez lana, takže... No. Bombáš? Bombáš? Saju. Jo, pojď, automat, jeď. Tady. Tak, super. Počkej, tak jestli tohle ty auta dali,
tom případě tam ta bažina, ze kterou jsme měli vždycky problém, tak tohle už nebude problém. Nebude, no. To je extrém, kámo, tady tyjo, toto je úplně nejvíc hustý. To je to vlastně před cenou obědu. Víš co? Chápu. Chápu, respektive fixu. Nač si dělat problémky. Ojojoj, dobrý. Zatím čilec, jako úplně v pohodě. No. Poráš, já ti věřím. Sice to žere jak... Dobrý. Kolik je to žere? Žeralo mi to 17. Mě to žere 7. Mám si high low takzvaně. A žere mi to 15. Ne, chyba. A sakra. Čo? Nic. Zahrabal ses. Ne. Pozdě asi, ale zkusím to vzít zprava. Jo. Nikdy není pozdě. Dobrý. To je kopeza kráva. Kurňa. Tak. Ale další repair truck. Vidím. Ale nevypadá moc výkonně. Ne, no. Tak jo, tady to máme vzít doprava asi, já nevím. Jo, určitě. Vypadá spíš nevýkonně. No, spíš nevýkonně to vypadá. No, spíš vypadá pak hovnu. Lépe řečeno, když tak řeknu. Nějaký podobný mám v garáži a nikdy jsem ho nevyužil. Další louže. Ty kráso. To je pořádná louže. No. Jsem jak zebra, kámo. Na Madagaskaru. Nechci být prostej, ale víte, co to mělo znamenat, ale... Chci vytáhnout? Ne. Neutopíš se? Ne. Víš, já jsem menší než ty, jak tady mám projet. A máš šnorchu. No mám taky, jo. Dobrý, dáme si jinačí. Lano. Pojď. To už dám. Bez banka. Tak jo. Riskantní zastavit, ale musím. Jo, dobrý. No vidíš, jak ti dole. Líp než mě? To nevím. No jako dáváš to bez lana. No, teda dával. Počkej. Yeah.
Jako chápu, že žereš jako to, co, chápu, že žereš to, co já žeru za stoje, jo, ale... Používám... Kolik žereš za stoje vůbec? Dvě. Dvě, jo. No, wow, další hlína. Já, co to meru, bláto. Že já si to nedokážu normálně obět tady zprava třeba. Já se do toho musím zabořit čumákem jak prase. Yep. A dobrý, to prasátko se vyhrabalo. No, tak to nevyšlo. Wow, asfalt nakonec. Klasika. Pěkná práce. Tak. Tak tam zastavíme, já si půjdu vyčurat. A napít se. Jo, taky mám žízeň, ale já počkám ještě. Dokud nevyschnu úplně. Ježišmarja, to bude dlouhá cesta. Ty vol. Aha. Co? Tady je lockstation. Nice. Na mediumka, tak to je super, to nám urychlí extrémně práci. Ale jenom na mediumka, což... To nějaká malá mapa, ne? To dlouho, že jo, vypadá tak. Jako já myslím popravdě, že jsou všechny stejně velké, ale tak asi ne. Pojedem doleva tady. No, ale my potřebujeme... Pojď to dovezem, pojedem doleva. To je hezká cesta. No, kápadě. Taková na traktor cesta. Hezký ve first person. A třeba tady to jako by mě ani nevěděl za prácu převažit třeba. Jako v realitě. Kolikrát by ses v realitě překlopil? Ani jedno. Vůbec. No, já vybral cestu, kámo, počkej. Však by ses nepřevrátil, protože ty je jediný, co děláš. Mi říkal, že jsem vybral špatnou cestu, že jsme měli vzít tu druhou. Do prdele, ukáži mosty. To je jedno. No mosty. A bažina. Počkej, musíš. To nic. No, nevím, jakou. To dáme, bude. No, jako mě to nejde ani v low, takže. Já by to vzal tu druhou cestou. Jako? Tou druhou. Se chce vrátit? Jo, určitě. Vytáhni mě. Co nevytáhneš? Už? Jo. No a radši mě ještě vytáhni. Tak. A to tady můžu. Bys to řekl dřív, tak já tady aspoň musím udělat to. Ještě. Čeho se to odeplo? Nebo ty jsi to odeplo? Ne. Ono? Počkej, nech mě se přijít to, tak. Už? Dobře, už jsem na souši. A já to... Kurva. No počkej, jde, já jsem v piči docela. Já mám možná podobný problém. Já hlavně nemám kam vyjet. To je v pohodě, tady držím. Kde nemůžu se přitáhnout? Můžu.
Jo, no, já jsem to utrhl. To samý tady. No, to je v píči, vole, prostě zase, vole, kam jsme vyjeli. Ale dobrý. Jsem v klidu. Co děláš? Co otáčím? ty vole, klid. Tak. Tak ať mě kamera netrolí teďko, no. Už ti tam můžu couvnout, jestli chceš. Ty píčo, no tak nejezdí po té trávě, dejme. Co to? To vypadíš? To otáčím, ne? Ty vole. Ale nějak moc to nejde. Ty jsi dobré. No hlavně nejezdí po té trávě, jo? Ono jak je to tady u té vody, tak ona je prochcaná, takže ono to je měkčí než, to, než ta cesta tady ta. Otočíš se. Jo. Jo. Jsem skoro hotovej. Nice. Tak já jedu zpátky. Hádám, že to chceš vzít úplně zpátky. Jo, normálně na minulou mapu. Ok. Nebo jakou, jakou cestou tady to? Jo, nekam, počkej, já jsem v té prochcený trávě. Mhm. Tady počkám, asi musím jít pro pití, kámo. Běž, běž. To skoro budem. Au, dobrý. Ježiš, tu dma, ale Lukáš, je tu dma. No, já si myslím, že chceš tady, ale. Jo, to jsme to měli vzít, ale tady to snad taky půjde. Jo, vlastně ty jsi taková cisterna jezdící, pak mi půjčíš pár toho, pár litrů. Zposral, ne, mám 212. No, já mám 80. Váši pozor, jo, tady ta nebezpečná tráva. Skvělý. Asi budem hodně tvrdě vyjednávat. Žádný takový. Tak jo. Půňa. Tak já jsem piča. Proč? Stovej. Jeden blbě. Stovej. A počkej, kam? Aha, ne, je zase tak blbě nejdem. Tak pičo, vole, tak... Já tady doprava. Cesta.
Mas jel do piče. Doprava. Co to je za cestu, vole? Davidová cesta. Kamu, já nemám raid, chápeš? Jak já stejím, vole. Nemůžeš vybírat něco takovýho. Bych musel mít to stejný, co ty jasný. Okay. Kam jedu? Podle mě jsem jel úplně špatně. Ne, jedeš dobře. Ale to budeš mít. Otevřel jsem to. Jo, vidím. Jedeš dobře. Jsi teda nejdeš do školy? No. A vlastně jak to? Studijní volno. Ty vole, no, ukáži. Tady je dobrá cesta. Ty vole. No, aby se sem vešel. Já jsem to jen tak fitnul. Jak dám. Budu muset to. Dobrý, odevzdáme dlouhý logy a už je pozdě docela. Mm-hmm. Takže bych to ukončil. Máme aspoň něco hotovo. Dlouhý cesty. Čekuš mu zítra, že jo? Jo. Ale aby víš to, protože ty když to líbneš, nebo já když to vypnu, tak to, co jsi udělal tady ty, tak to zmizí. Tak. Dobrý, jedny dlouhý logy. Dan. Počkej chvilku, až tam budu. Čekám. Jo, 27 metrů mi zbylo. Mhm. Aj. Dobrý. Vypneš to? Jo. Tak jo. Tak teda děkuji. Yeah. Jak tobě, Lukáši, tak i sledujícím za to, že se dívali. A snad zítra, zatím. Čus.